Tak já nebudu nějak zdržovat se začátkem a začnu rovnou. U mě budete muset vydržet tam vzadu s nenazvučením, Pěr už pak má mikrofon, abyste slyšeli vzadě, tak já trošku přidám. Já mám takovou vizi toho, co bych vám dneska chtěl sdělit, protože proběhlo úplně překrásné léto a já jsem si pokládal otázku, co se to vlastně děje mezi lidma, protože je poměrně intenzivní doba, kdy změny, které přichází téměř ke každému člověku, jsou fakt hodně silný a řekl bych, že jsou takové ty změny, které rozbourají to, co je, a nutí člověka jít někam do nových situací. Nenechá to lidi moc stagnovat. A já, jak jsem zvyklý vždycky zalézt třeba do vany s knížkama, tak já jsem tam právě několikrát teď během léta zažil, nejenom teda ve vaně, takový momenty, kdy jsem si uvědomil, jak je důležitý pojem vlastně palivo. Palivo, na kterým běží stroje, to my asi chápeme. A jak se vyvíjelo vlastně v době, kdy lidstvo začínalo s palivem jako takovým, kdy ho využívá pro nějakou energii. Analogicky vlastně dřevo, pak se to posunulo v uhlí, který je mnohem hutnější a využitelnější, pak se přešlo k nějaký třeba ropě, pak se najednou našlo jaderní palivo a tak dále. Teď vlastně jsou auta už na elektřinu, všechno pořád se mění ten druh toho paliva. Úplně stejně ale, prosím vás, si myslím, že se přelavujou lidi. Lidi, kteří dřív mohli takzvaně sežrat, co šlo, prostě co našli, to prostě spotřebovali a podobně, což bylo v pořádku, protože to bylo nějak v souladu s přírodou. A jak jsme se postupně někam sunuli a ten druh paliva nám byl víceméně jakoby už zužovaný na to, co ve městě vlastně dostaneme v obchodě, tak jsem si uvědomil, jak strašně jsme se vzdálili tomu svýmu naladění. A najednou mi došlo, že jakmile máte nenaladěného člověka, říkám to sice jednoduše, ale je to člověk, který vlastně je rozladěný něčím okolo sebe, tak ono ho nic moc nebaví. Ani vlastně ho nezajímá, co žere, jak kam chodí. V podstatě si jde jenom třeba i postěžovat někam, nebo něco, že jo, někam zatelefonuje kamarádovi nebo kamarádce a vlastně si vyleje srdce, nebo jestli je to vůbec srdce. A uvědomil jsem si, že to naladění, když třeba přijedu k nějakým známým nebo ke kamarádovi, který si třeba právě stýská, jo? Stěžuje si na to, jak je to vlastně všechno divný, začnou mluvit, nedej bože, o politice nebo o něčem takovým, tak vím, že nejlepší způsob, jak tam nastolit potom nějakou přátelskou atmosféru, je přeladit ten prostor. Ale uvědomil jsem si, jak je hodně těžký, aby si člověk udržel svůj naladěný prostor, na nějakou úroveň, právě na nějaký to palivo, na nějakou tu radost, protože můžete jít vlastně na radost a občas k tomu sníst kousek salátu a taky to funguje, znám takový lidi, kteří fakt takhle fungují a nic jim vlastně skoro tloustnou, by se dalo říct. I z té trávy jsou takový akorát, takže nestrádají. A já jsem si uvědomil, že to naladění je asi to nejdůležitější, co vůbec nám tady zbývá. Co můžeme ovlivňovat. Dokonce jeden ze známých psychologů řekl, že jediný, za co jsme zodpovědní opravdu na tomhle světě, je úroveň našeho naladění, úroveň naší mysli, úroveň toho, jak my vlastně vibrujeme. To řekl, myslím, ty, ne? Já myslím, že jo, možná jinými slovy, ale já to mám od něj, podle mě. A já si, možná to mám jistý psychologie. No, on je hodně tajemný takový, on to nechce říkat, ale je to od něj. A já jsem si toho začal všímat a je jasný, že jako normální bytost, jako vlastně někdo, kdo prošel takovým tím šíleným dětstvím, šílenýma školama, vším tímhle tím možným, dokonce teď se mluví o takovém tom, že když se dítě
narodí a sáhne na něho nějaký cizí chlap, ten první dotyk, že to taky není úplně v pořádku, že to tělo si najednou pamatuje, že to dítě je nějak jako jinak narozený. V podstatě všechno to směřovalo v těch myšlenkách k tomu, co to znamená to naladění a to palivo a proč někteří lidi tu energii mají a někteří ji nemají. A sledoval jsem u sebe, jakým způsobem se dostanu zpátky ke své energii, ke svému vlastně takovému tomu středu se říká, nebo tak nějak, jestli se to dá pomenovat, takovému tomu klidu, ve kterém mi je dobře a můžu tvořit. Dá se to udělat, někdo jde ke stromům, někdo si zamedituje někde, já nevím, jak to je, já si vlezu do vany, nebo si přečtu knížku. A uvědomil jsem si, jak je hodně důležitý se ponořovat do těch svých představ, do těch svých snů, do těch svých zážitků. A třeba konkrétně u Pierrovy cesty, kterou napsal, já tady vlastně mluvím z toho důvodu, že mám hrozně rád ty knížky a že je vydávám. Tím to jako tak nějak zase doplňuju, proč vlastně tady stojím, proč to tady říkám. A chci říct, že jsem zjistil, že ve chvíli, když se člověk naladí opravdu, třeba už i čtením těch knih, takže jsem zjistil, že nejenom, že se vrátím k sobě, ale že to, co v té knize je napsané, ta energie, která s tím jde, mě někam nějakým způsobem zatáhne. A to může být do pěkných průserů někam, do nějakých stresů, pokud to budou nějaký horory, anebo to mohl psát člověk, který už od tohohle toho je oproštěn, nepotřebuje do lidí pumpovat zlost, naštvanost, ukazovat jim, jak je nesmyslný systém, ve kterým žijeme, nebo jak je špatný to nebo ono. Ale najednou popisuje příběh, kterým třeba prochází nějaká bytost, která v té cestě konkrétně je popsaná tak úžasně, že vlastně já jsem se s ní hodně jako se mnou souzněla, já jsem se tam hodně poznával. Připomnělo mě to spoustu krásných věcí, které jsem prožil. A čte se to úplně jako když otevřete nějaký bramburky a nemůžete přestat. No? To je taková droga, pořád je to jede dál. A čím to čtu častěji, tím je to lepší. Na dovolené jsem si na to vyčlenil delší dobu, protože jsem zjistil, že když čtu tu knihu víc než hodinu, to je takový můj odhad hrubý, tak se dostávám mnohem hloub a věnuju se víc sobě. Takže mě potom vydrží to naladění, který vlastně získám díky tomu, je to něco jako když vás vynese letadlo někam a vy najednou máte takový ten povznesený pocit. Ta nálada mi držela docela dlouho vždycky a najednou jsem uviděl takovou vizi, která se mě potom vracela pořád. Jednou se mi vrátila ve snu a pořád se dobarvovala. A ta vize byla jednoduchá úplně. Byl jsem v takové veliké koupelně, zhruba jak tenhle sál určitě velká, a v té koupelně vyhodila vana, obrovská, taková ta krásná s těma nohama. Všechno bylo starobylý, byly tam takový starobylý trubky. A u té vany byl kohout. Jeden, druhý, další byli někde dál. Později jsem si vlastně všimnul, že oni jsou na takovém kruhu a že jich je 12. Ten jeden kohout, na něm visela poslední zaschnutá červená kapka, která už neukápla, a vana byla z větší části plná červené vody. Bylo to, protože to tam teklo, já jsem na to koukal, ale z druhého kohoutku už tam tekla krásná modrá, taková blankitná, hezká, a v té vaně už se to pomalu míchalo, část už byla modrá, už nebyla to převaha. Bylo to míň než nějak třeba čtvrtina. Ale už mezi tím byla fialová, už se to tam mísilo a tak dále. A ta vana červená, už vlastně ta červená už nepřitékala a modrá sílila a sílila. Já jsem na to koukal, bylo tam hromada symbolů, těm jsem nerozuměl. A najednou, když jsem se vlastně zeptal, co to má znamenat, tak ty hodiny, nebo co to je s těma kohoutkama, říkali, to je vlastně zvěrokruh. To je energie, která k vám teče. To je symbolická energie, kterou jste živení. A proto já jsem mluvil o té stravě. Protože ten kruh mi říká, vy jste tady 2000 let ve věku ryb byli krmení nějakou energií. V tom případě tam tekla ta červená. To byla energie zápasu, energie ovládání, energie jakéhosi uzurpování, energie, která říkala, to je v pořádku být nadřízený a být podřízený a pořád se někoho bát.
schovávat se v nějakých sektách, schovávat se prostě v nějakých skupinách, hlavně nežít svůj život, on mě někdo ze zhora řekne. Byla to taková nevyrovnaná, zajímavá energie, která nás naučila, říká, mělo vás to naučit, jak je to nelidský v tom způsobu, ve kterým vy to mezi sebou hrajete potom. Stačí vás vystavit téhleté červené energii, aby mezi sebou už se začnete chovat nezřídka jako zvířata. Ten si říkal, to je velmi zajímavý. A ta modrá. A on říká, ta modrá, to teď symbolicky teče jako věk vodnáře. Děti a lidi, kteří přichází, mají hodně společnou energii s tou modrou. Jsou to takzvaný modráčci, občas jsem slyšel někde. A ta energie je prosta ovládání. Tyhle ty lidi ještě jsou citliví na manipulaci a na hrubý zacházení, protože ještě nejsou silní v tom, co žijou. Mají té energie modré zatím minoritu, zatím v té vaně je víc červené. Proto když se podíváme z okna a podíváme se na to, co se děje, tak víc lidí zatím bojuje, než je umírněných. A já jsem si říkal, aha, takže to znamená ale, že ti, kteří se rozhodli žít ten starý život, tu starou energii, tak ti už mají odzvoněno, protože jim dochází dech, už jim neteče ta energie, už jedou ze zásob, jeden z druhého a podobně. Bylo to velmi zajímavé. A uvědomil jsem si, že ve chvíli, kdy se mi podaří začít číst tyhle ty knížky, tak se dostávám zpátky k jakémusi svýmu zdroji, který mě hrozně baví proto, že si uvědomím, jak dobrý jsem člověk. Že to tam taky je, jo? Protože, říkám to proto, že spoustu věcí jsem si fakt neuvědomoval, že si člověk fakt vybírá. A dlouho jsem si neuvědomoval, jak moc toho může člověk poškodit, když si neuvědomuje, co v něm opravdu může fungovat správně a nechává se sebou manipulovat. Já jsem třeba teď asi 2 roky věnoval energii nebo 3 projektům, který vlastně jsem si říkal, to musím ustát. To přece musím ustát a svou energii já to tam přinesu. Já vím, že to tam je šílený, že to je nějaký průmysl a tak dále. Je to úplně jinak naladěný. Jasně, já když tam půjdu jako pozorovatel, tak to nebyl problém. Ale ve chvíli, kdy máte spolu pracovat, tak to je obrovský drak, který postupně vás jakoby přeladí a pokud tam chcete něco udělat, začínám si myslet, že to skoro nejde. Přeladit toho obra. A hlavně to nemá smysl. No a tak jsem se zase vracel k těm knihám. Ani nebudu radši moc rozvádět to, jak mě odstřelila na měsíc, se to tak říká, že jo, metaforicky. Kniha, kterou jsem vlastně četl na dovolené, jsem si tak z ní ochutnal půlku, což je kniha z mrtvých stání, která vychází, která bude vycházet, je pomalu připravovaná do tisku někdy na, myslím si, že po novém roce někdy by to mohlo tak nějak klapnout. A chtěl jsem vám říct, že je to taková nálož, že by bylo fajn, kdo ještě Pierrovy knihy nečet a měl by chuť se nechat přeladit, což já jsem občas říkal, že to nedoporučuju, protože teď jsem s kamarádem diskutoval jeho život. On se mě jenom ptal jako na nějakou blbost a já jsem mu říkal, hele, a tady ty tu změnu nechceš, ty se jí bojíš, tak to nedělej, tak se na to vyprdni. Přijď si pro tu knížku, až když tu změnu chtít budeš. Jo? A proto já občas říkám, nekupujte tu knihu, když nechcete zažít změnu, protože jestli se té knize oddáte, že se s tou knihou vlastně, že to bude ta svatba, že tam proběhne to, že vy prožijete ten příběh, který tam je a pro každého tam ten příběh je jiný, což mi připadá fakt vtipný, protože to se mi u většiny knih neděje. Většinou si popovídáme o tom, co se tam děje, ale s lidma, se kterýma mluvím, o tý, třeba i o té cestě, kterou jsem považoval za jednoduchou, tak ty příběhy se rozchází. Každý tam nachází trošku jiné věci a ty považuje za důležitý. Ale jedna věc je strašně důležitá pro všechny, protože všichni říkají, co, aspoň s kamarádama, co já mluvím, tak říkají ano, už se prokousávám. Takže chci jenom říct, že nám tady Per připravil něco ve zhuštěné podobě, co by mohlo sloužit k tomu, že si člověk vezme tabletku nějaký chlorely, když se chce vyčistit, nebo si zežvíká kopřivu, když chce prostě opravdu mít nějaký chlorofil čerstvej nebo něco podobného, tak tohle já považuji za potravu pro duši.
A myslím si, že to naladění a to, na jaký palivo pojedeme, jestli budeme přemýšlet pořád v té červené barvě symbolicky, nebo jestli opravdu se pokusíme se začít krmit tou modrou, která je o komunikaci a opravdu je to o rovnosti. Není to vůbec o tom, že bychom mohli třeba peskovat svoji ženu, děti, maminku, souseda, kohokoliv a nějakým způsobem vinit. To tam prostě už v té modrý není. Mě to třeba zasahuje právě, když si sáhnu symbolicky do té červené, nechám se jako vlastně rozhodit, sám sebe rozhodím, tak pak to tam je, že jo. No a pak si lezu do vany a ono se toho hodně taky smije. Já si zase uvědomím, já to říkám tak jako hloupě, jo, ale říkám, uvědomím si vždycky, co tam mám uvnitř, nebo co jsem za hovado v tu chvíli, takový jakoby necitlivý a odsuzující. A i na těch silnicích se mi to docela už daří, že dělám ty pokroky, že i tam, kde bych třeba troubil a mohl bych se i rozčílit, tak tam už začínám i chápat. Mně se na těch knihách právě líbí, že třeba když bych zmínil krom té cesty, která je příběhem, vždycky se mě lidi ptají, čím začít, tou cestou se dá začít a čtou to už i vlastně teenageři, jo. Už jich není úplně málo, jo. Docela je to příjemné, že se ta kniha dá přečíst i ve 14 letech v pohodě. A hrozně se mi líbí, že Psychologie souhlasu je kniha, která dneska to bude hodně takový náročný téma a pro mě ta kniha byla užitečná už jenom tím, že jsem ji nezačal číst od začátku. To je pro spoustu lidí taky hodně těžký moment, protože mi říká, já začnu a někde se tam ztratím. Ale když si třeba otevřete knihu na straně 72, to je jenom takový příklad, tak tam máte kapitolu Počátky jazyka a začnete zjišťovat, jak to vlastně je, když spolu začínáme komunikovat, když se začínáme nějakým způsobem nějak dorozumívat, jaký používáme symboly, jak mně se strašně líbil třeba ten popis toho, co je to souhláska souhvězdí, jo, všechno, co souvisí se slovama, které začínají na sou. Jo? A je. Ale taky. Jsou náležitost, všechny tyhle ty věci, že jsou... Sousoší jste myslel. Protože třeba Pierre tam popisuje takovou zajímavou věc, ty vhledy se mi prostě hrozně líbí, podle mě to nemůže mít ze sebe, tam musí být nějaká spolupráce s něčím, protože tam třeba upozorňuje u tohohle toho, že všechny ty slova, které začínají na sou, tak někde je z toho cítit nějaký střed, že je to vlastně nějaké soustředění na něco. Že to má někde nějaký pomyslný střed, kde je možný potom něco najít. A k tomu to směřuje, to se mi strašně líbí. A ta Psychologie souhlasu, kdybych řekl, že jsou tam desítky, tak bych kecal, tam jsou stovky takovýchhle postřehů, jsou tam takový vsuvky, jsou tam takový krásný příběhy a je to nesmírně inspirativní kniha, kterou já velmi doporučuji lidem, kteří nejsou ještě dost soustředění, tak ji čtěte Mirnix Tirnix a v jednu chvíli najednou začnete mít chuť, možná, já to tak mám, že jsem ji začal brát od začátku a už to šlo. Protože když jsem ji četl úplně na začátku, tak jsem se ztrácel. Takže teď v současné době tady máme jenom tyhle ty dvě knihy, protože Ignor, Den svatého Ignora je v současné době těsně připravovaný do tisku, tiskárna už se žhalí, už jsou nachystaní a dostal úplně novou obálku, dostal úplně nový obrázky, takže na to se tak můžeme těšit listopad, na konci listopadu zhruba. A zatím by vám mohly vystačit tyhle ty dvě knihy, kdo by měl chuť se nechat přelaďovat, kdo by měl chuť se zabývat tím, na jakým palivu jede, jak je naladěný, co okolo sebe vyzařuje. A já bych vám chtěl popřát, aby se vám to co nejlíp dařilo, protože pokud mezi sebe budeme vyzařovat tu modrou, tu harmonickou energii, tak si myslím, že to je ta cesta, ze které budeme mít vlastně užitek a radost všichni. Takže to je všechno, co jsem vám chtěl říct o knihách, které tady mám. A kdybyste měli někdo náhodou chuť, ale fakt na vlastní zodpovědnost, pořád upozorňuji,
protože jak to začnete číst, tak nějaká ta změna si myslím, že přijde a nebude to pěkný. Takže to je všechno. Já děkuju za pozornost a poprosím Pěra. Tak dobrý večer. Já možná ještě, dokud jsme do toho biznesu, tak bych k tomu jenom připodotknul, že ještě tady je CDčko, který jsme 3 roky, jsem na něm pracoval s kolegy muzikantama a vzniklo v podstatě na zakázku, protože někdy se stalo, že po představení 4 dohody, anebo 5. dohoda, přišel nějaký nadšenec, jestli by písničky, které se tam hrajou, nebylo možné slyšet i mimo to představení. Tak jsme si řekli, jo, tak to natočíme a uvidíme, co se stane. Takže tady je ještě CDčko z písní, které se hrajou v představeních 4 dohody a 5. dohoda. To ty, který by to zajímalo. Ale dneska jsme se tady sešli za účelem prozkoumání manipulačních triků. Já nevím, co přesně to bylo napsané v tom názvu, ale... Ve vztazích. Jo. Já jsem právě říkal od začátku, že bych chtěl vlastně, aby jakási rukověď, který se tady budeme dneska přidržovat, aby to byl Arthur Schopenhauer a jeho velmi útlá brožurka, když už tady mluvíme o knihách, která se jmenuje Eristická dialektika. Já jsem si ji koupil, vyšla v 90. roce. Nějaký nakladatelství, který se jmenuje N, po kterým myslím, že už dneska neštěkne pes, nebo nevím, jestli existuje nebo ne, nebo jestli se nějak transformovalo. Ale vydalo takovouhle prostě útlou knihu a když jsem viděl Schopenhauer Eristická dialektika, tak jsem samozřejmě vůbec netušil, co je Eristická dialektika, ale už jsem měl jakýsi tušení o tom, kdo to je Arthur Schopenhauer, kterýho jsem vždycky velmi oceňoval a zdálo se mi, že to je filozof na rozdíl od mnoha jiných, kde se do toho podíváte a myslím, že někde Jung říká vynikající myšlenku, říká, mnoho filozofů můžete diskreditovat jenom tím, že je prostě čtete na veřejnosti na hlas. To úplně stačí, protože samozřejmě málo kdo z běžných lidí je takový entuziasta, aby doma, když má volný čas, otevíral tlusté spisky filozofů a probíral se nesrozumitelnými souvětími, z nich ještě navíc, pokud by je skutečně aspoň trochu, většinou máme totiž pocit, že když je to filozof, že i když tomu sice vůbec nerozumíme, takže to je ta chyba na té naší straně, že jsme my hloupí, ale můžu vás upozornit, že je mnoho případů u filozofů, že skutečně císař je nahý. A někde, a nyní ten problém není skutečně na vaší straně, pokud máte dojem, že tomu nerozumíte, tak to nemusí být jenom proto, že jste nevzdělaní ve filozofii, ale prostě proto, že ten člověk říká nějaký fakt nesmysly. Jo. Jung, který ho mám rád a který vlastně je takový zvláštní mezník, aspoň v tom, že nabízí propojení mezi psychologií a filozofií. Nás, když jsme chodili do školy, tak mě už bylo podezřelý, když nám tam někteří lidé, u kterých jsem měl taky vážné podezření o tom, jestli vůbec mi něco říkají. Kromě toho všeho ještě nás upozorňovali na to, že rozhodně psychologie nemá s filozofií nic společného. A mě to prostě už tenkrát bylo podezřelý, protože jsem si říkal, jak je to možný, když filozofie je vlastně matka všech humánních věd. Jo, všech věd, kterým říkáme dneska humanitní, jejich matkou je filozofie. Akorát, že samozřejmě o Platónovi nám nikdo nevyprávěl, začínalo se nějakým nesmyslným, zkresleným, redukovaným pohledem na Sokrata, ze kterého Sokrates vycházel jako prapodivný sofista, toho se ještě dneska dotkneme, což nemá se skutečností vůbec nic společného. Notabene, hlavní zásadní filozof byl Karel Marx, že jo? To byla síla opravdová jako věc. No. A ten Jung, abych se k tomu vrátil, říká, že pokud máme vůbec ve studiu filozofie možnost a šanci někam pokročit, pak se musí zavést, a mě by zajímalo, která ta katedra, která ta škola by si to vzala na starost, musí se zavést předmět psychopatologie filozofů.
Teď kdo to jako si vezme na starost? Psychologové? Nebo filozofové? Filozofové by možná raději měli předmět psychopatologie psychologů. Nebo možná filopatie psychologů. Nevím. Každý má ten svůj úhel pohledu, že, kterým se na to dívá. Rozhodně je fakt, že u mnoha psychologů potřebujete znát jejich život, o kterém většinou nevíte nic. A mě to někdy říkají i moji klienti, když ke mně přichází a bavíme se třeba a jim říkám nějaký příklady ze svého života, tak oni říkají, vy s náma mluvíte o vašem životě. Já říkám, no, proč ne? No, to se smí. To můžete. Psycholog by měl být takový tajuplnej, taková šifra by to měla být, vlastně neprůhlednej, nejlépe Mahatma, zahalen do takového hávu nesrozumitelnosti, ještě trochu jinýho typu než ten filozof. A pak teprve je to přece učenec, že jo? Učenec je ten, komu nerozumíme, že jo? To je opravdový učenec. No a pro mě Schopenhauer byl vždycky zajímavý tím, že jsem mu rozuměl. Četl jsem ho vlastně relativně už poměrně brzo. Takovou zvláštní náhodou moje babička, která nikdy nic nevyhodila, tak najednou přinesla takovou krabici, kterou jí dal nějaký pán, který rušil trafiku. A v té trafice měl takový brožurky. Ku podivu už tehdy byly teda vázaný v pevný vazbě, ale byl takový malinký. A mám takový dojem, že se to jmenovalo Oáza štěstí. Možná si to dobře nepamatuju, že si myslím, že jsem tenkrát byl někde na rozhraní mezi základní a střední školou. Ale Oáza štěstí byl název, který byl pro mě nesmírně lákavý. Říkal jsem si, Arthur Schopenhauer, Oáza štěstí. Co to asi bude? Tak jsem se tak do toho díval, měl to krásný jazyk, prvorepublikový ještě, takový ten starý archaický. A první, co mě Schopenhauer zaujal, bylo, že mluvil o životě, o konkrétním životě. A například se tam zmiňoval o tom, že moc nechápe, proč lidé bojují o svou čest v souboji na kordy. A že čest vlastně je taky podivný a zvláštní, že Schopenhauer žil na konci 19. století, že je to takový zvláštní, že čest vám může vzít někdo, kdo vám třeba řekne, že jste pitomec. Pokud bychom to vzali skutečně vážně, tak jestliže někdo někomu říká, že je pitomec, tak on ztrácí tu čest. Možná je to trochu o tom, co říkal tady Milan. Jestliže stahuju vibraci dolů a někoho nazvu pitomcem, no tak, a myslím to vážně, a ještě jsem přitom náležitě rozuřený, tak já mám ten problém. Nevím, jestli jste to postřehli. Velmi často, když vám někdo má něco za zlé, je to přesně to, co on sám dělá. Jenom to nevidí. Jo, zkuste si někdy udělat revizi svého vlastního krbu, krbu svého srdce, a zkuste zvážit, co fakt máte někomu za zlý. A buďte si jistí, že jsou to ty věci, které jsou pro vás nejpalčivějším problémem. Že teprve v momentě, kdy můžete někoho přijímat takového, jaký je, tak asi už jste trochu prostupnější a prodyšnější. Takže někdo bojuje na kordy s člověkem, který mu řekl, že je pitomec, aby zachránil svoji čest. A ten Schopenhauer říká, to je nesmysl. Takhle se nedá čest ani ztratit, ani získat zpátky. To spolu prostě vůbec nesouvisí. Možná je to záminka pro výlev nějaké agresivity. To třeba jo, ale neříkejme tomu čest. Nepoužívejme takovýhle slovo, který je vlastně poměrně vysoké vibrace, když se bavíme o cti. Jak jsem to tak čet, bylo mi nějakých 12, 13, 14 a byl jsem nadšený z pana Schopenhauera, takže pak jsem se od něj četl i nějaký jiný věci a vždycky mě fascinovaly jeho argumenty, protože byly famózní. Jestliže se někdo bojí smrti, ve spise o smrti, on říká, člověk se bojí smrti, a já mu říkám, čeho se bojíš na smrti? A on řekne, tý nicoty, která přijde po mojí smrti. A já mu říkám, a tý nicoty, která tady byla předtím, se nebojíš? To je přece úžasné. To je něco, co je možno uchopit.
Nejsou to abstraktní úvahy. Navíc teda, když jsem tady zmínil toho Karla Marxa, tak musím zmínit i to, co je fascinující, že totiž Karel Marx, a tvrdil mi to někdo, že to viděl jako na vlastní oči, já jsem v tom muzeu nebyl, existuje prý někde muzeum Karla Marxa, ve kterém je smlouva, kterou tenhle člověk podepsal s ďáblem vlastní krví. To ještě tykla ta červená, z toho kohoutku. Vlastní krví podepsal smlouvu s ďáblem, ale víte kvůli čemu? Aby jeho filozofie byla nesmrtelná. To bylo to. A samozřejmě, že jako psycholog bych k tomu musel říct, diagnóza by byla někde na hraně té schizofrenie, když už člověk dojde do téhle fáze. Jo, to těžko můžete klasifikovat nějak jinak. To už ta halucinace je opravdu silná. Zatímco Schopenhauer, a možná ještě, když se teda budeme bavit, to znamená, že my dneska se pokusíme si přiblížit něco, čemu se říká manipulační triky a teda v podání toho Artura Schopenhauera, který, jak zjistíte, manipulační triky tady existovaly už tehdy a zcela jistě ještě mnohem dřív, ale lidem trvalo poměrně dlouho, než vůbec zjistili, že jsou to nějaký triky. Často to totiž považovali za argumenty a za nějaký fakta. Artur Schopenhauer a eristická dialektika. Takže nejdřív si to definujeme. Jo, a ještě bych chtěl říct, abychom tomu rozuměli v jakýsi trochu širší rovině, že on rozlišuje vlastně čtyři úrovně naší komunikace se skutečností. Říkám to z jednoho prostého důvodu a možná, že za chvíli to začnete chápat i v tom praktickém slova smyslu. Nevím, jestli jste si toho někdy všimli, ale když s někým mluvíte, a myslím, že nejpodstatnější je to třeba s tím manželem, nebo s tou manželkou, s bratrem, se sestrou, nebo s někým příbuzným, jak velmi obtížný je udržet se u té věci, o které se hovoří. Jak se to někdy zdá skoro nemožný. A jak často slyšíme argumenty typu ale samozřejmě, to víš, že jo, tady náš Jiříček, zase si ohřejvá svoji polívčičku. Jo, jako, jak velmi často se dostáváme do té úrovně, kde ta debata trochu ztrácí ten smysl v tom smyslu najít to společný, jo. Najít něco, na co se můžeme dohodnout. I kdyby to bylo, já někdy to dělám se svýma klientama, když už třeba za mnou přijdou v páru a třeba směřují k nějaký krizi veliký, tak jim někdy říkám, často ten muž nebo ta žena říkají, my se nemůžeme prostě už vůbec na ničem shodnout. Vůbec na ničem. Tak já jim někdy nabízím ani na tom, že se neshodnete. Ať máte aspoň něco, na čem se shodnete. Ale divili byste se, jak je to účinný. Když najednou se shodnou na tom, že se na ničem neshodnou, tak mezi nima se malinký vákínko uvolní. Konečně mají něco. Něco shodného. A tak jste asi postřehli, a toho se celý dotýká vlastně ta eristická dialektika Schopenhauerova, že je velmi vzácné, když se lidé sejdou a já tomu říkám, přikládají do společného ohně. To znamená, už jako ty indiáni, kteří měli tu radu starších, seděli v kruhu, ale tím těžištěm byl ten oheň. Žádná osoba konkrétní. Ten oheň, ta společná věc. A možná znáte ty situace, kdy takhle třeba sedíte kolem toho ohně a někdo přiloží do ohně polínko a někdo jiný ho vezme a dá ho tam lépe. A je to složitý v tu chvíli hledat to společně. A tak ty Schopenhauer postřehl, že bohužel se až příliš často děje to, že společné rozhovory se spíše zvrhnou v jakési střety, v jakési konfrontace, v jakýsi boj, souboj a samozřejmě nějaký typ manipulace, protože to s tím souvisí. Já jsem vypozoroval, že
existují vlastně dva mody, ve kterých se lidé setkávají. Ten první je daleko zajímavější a ten se netýká toho, o čem budeme mluvit, že budeme mluvit o těch negativních jevech dneska. Tak to je komunikace, to je spojení, to je propojení, jo? To je jako skutečně vzájemné setkávání a vzájemná proměna těch jednotlivých aktérů, protože jsou otevření a jsou účastní. A tak se může opravdu stát, že někdo z té rady starších odchází s něčím jiným tady, možná i v tom srdci, že vlastně dochází k té proměně. Ale pokud toto není, tak okamžitě je to vystřídáno manipulací. Jinak to není. Samozřejmě neříkám, že mezi těmi jsou nějaké mezistavy, je to podobné, jako když po létu přichází zima. Taky to většinou není střihem. Je to takým zvláštním výkyvem. Teď jsme měli týden zimu, máme zase příjemně. A ona ta zima už o sobě dala vědět. No a takhle podobně vlastně je to mezi tou komunikací a mezi tou manipulací. Dřív, než se dojde buď k čisté komunikaci, anebo k čisté manipulaci. A o té manipulaci mluví Schopenhauer. On říká, že vlastně existují čtyři základní typy. Jo, a ještě možná připustíme, třeba to každému nebude hned připadat, jaksi, že by s tím mohl souhlasit, ale zkusme to aspoň jako pracovně připustit. Jeden ze základních módů, ve kterých se pohybuje lidská bytost, pokud se nebavíme o tom, že je zapřažená v té manipulaci nebo v nějaké odvádění od své vlastní přirozenosti, ta bytost, která je v nějakém souladu se svojí přirozeností, skrze tuto přirozenost zkoumá skutečnost. Možná jste si všimli, že naše současný svět je nesmírně zajímavý v tom, že pro skutečnost už zbývá opravdu minimum prostoru. Je zastřená zvláštním závojem projekcí, které zaplavují celý náš svět. Ale přesto, a nebo možná právě proto, člověk v hloubi svého srdce touží po spojení se skutečností, i když nemusí zrovna hned vědět, co to je. Přesto se jí zabývá. A tohleto Schopenhauer označuje slovem logika. Jako psycholog bych musel protestovat, protože se mi zdá, že často logika a skutečnost spolu téměř nijak nesouvisí. Logika je zvláštní způsob, tedy tak, jak chápeme logiku. My jsme měli profesora na logiku, vypadal hodně potrhle a zdál se, že celkem jako nesouvisí právě nějak s realitou. Než jsme začali sledovat jeho chování, on přišel na první hodinu, přinesl si křídy v igelitovém pytlíku a řekl, zkušenost mě učí, že když se nepřinesu křídy, půl hodiny je hledám a když je najdu, tak nepíšou. Tyto křídy píšou, to mám oskoušené. Dobrý. Takže nějaký prostě pedant. Pak mě druhou věcí, kterou mě zaujal, bylo vždycky, když jsem na někoho ptal, jako z toho těch posluchačů se na něco ptal, tak posluchači skláněli hlavy. On nás neznal jménem, že jo, to byla, ani nemohl. A oni vždycky sklonili všichni hlavu, zvlášť v tom směru, kam on se díval. A najednou, když už se to stalo asi po pátý, tak řekl, všichni zvednou hlavy. Vy. Byla taková zvláštní aplikace logiky, načež úplně mě ohromil ve chvíli, kdy přišla po něm učitelka ruštiny, že to bylo ještě za Komančů. Přišla učitelka ruštiny, půl hodiny hledala křídy. A když je našla, tak nepsal. Tak jsem si říkal, na té logice něco je. Ale samozřejmě, že to, abych to trochu rozlišil, protože tenhle ten termín logika je spíš v jakýmsi aristotelském smyslu. Není to ta logika taková ta potom aplikovaná, ze který si děláme legraci, že jo, když říkáme, že ty logické závěry často jsou velmi nelogické, protože se uvádí ten krásný příklad, který já mám rád. Co to je ten, že jo,
předpoklad a závěr, teda úsudek a potom to srovnání těch úsudků a že ty stejné předpoklady by měly vlastně dohromady vytvořit ten stejně hodnotný úsudek. Takže příklad je jednoduchý, že jo. Člověk roste, tráva roste, člověk rovná se tráva. Tam nám se zdá, že logika skřípe. Ale tuhle logiku Aristoteles ani Schopenhauer nemají na mysli. Pokud se bavíme o tom, o čem chceme mluvit, o tom tématu toho dnešního večera, tak logikou je myšleno hluboké vnitřní usebrání a zaměření, řekněme, osobní, individuální zaměření na skutečnost. Tedy otázky, které si člověk klade ve svém nitru. Jo, otázky bytostného charakteru. Ale protože žijeme mezi lidmi a protože jsme nuceni se s nimi setkávat a komunikovat, anebo je manipulovat, anebo být manipulováni, tak čas od času nám nezbývá, než spolu vést rozpravy. Zase řeknu příklad, který mi vyprávěla moje máma. Její otec, můj děda, byl poměrně přísný chlapík, a ona už jako malá holčička se učila se vůči němu nějak vymezit. A tak, když před ní takhle dal hromadu bot a řekl jí, že až on se od někud vrátí, nevím odkud, tak ty boty budou vyčištěný, tak ona mu řekla, kde je to psáno. Položila tu otázku. A tím už logika toho dědy narazila na logiku té jeho dcery. Každý z nich ve svém nitru zcela jistě byl skálopevně přesvědčen o náležitosti toho, k čemu dospěl. Přesto, když se spolu střetli, vzniklo z toho něco jiného, něco nového, něco dalšího. Ať už to bylo redukováno, anebo ať už to bylo navýšeno. V tom tomuhle a tyto střety těch vnitřních pravd, že každý z nás, moje babička v tom došla ještě dál, že jo, to já občas rád říkám, když se mě zeptala, proč, jestli vím, proč svět je tak špatný, tak jsem měl pocit, že stojím na prahu velikého tajemství. Řekl jsem, jak babi, jak, proč je svět tak špatný? Ona řekla, protože nejsou všichni jako jsem já. No, a ona to taky vlastně přímo pojmenovala, že jo. Jako kdyby řekla, kdyby se všichni řídili mojí logikou, tak je svět v pořádku. Jo? Tenhle ten zvláštní druh předsudku opravdu na určitý úrovni v sobě všichni chováme. A to potom tvoří ten tu zvláštní změť a chaos a jakýsi babylonský spletení jazyků, kterýmu z nějakého zvláštního důvodu říkáme život. Myslím si, že život je něco trochu jiného, ale jako my tomu takhle říkáme. A nebo tomu právě říkáme komunikace a tak dále. Pokud se toto setkávání a toto střetávání těch vnitřních pravd děje na úrovni nejvyšší etické čistoty, což se neděje téměř nikdy, ale zkusme si to představit, že by opravdu, když se ti lidé setkávají, jim ani trochu nešlo o jejich prestiž, o jejich pravdu, o tu jejich pravdu, o jakýsi pocit tak trochu jako dominovat nad tím takovým, který to moc nechápe. Kdyby toto všechno bylo abstrahováno, pročištěno a šlo skutečně jenom o to bytostné setkání, pak to Schopenhauer nazývá dialektikou. Nejčistší způsob, kterým se naše pravdy mohou setkávat. V plný úctě, v té modrý. V plný úctě, k pohledu toho druhého člověka, v plný úctě k jeho světu, v neposuzování toho, jak on to má, naopak ve velké zvědavosti na jeho názor. Výměna názorů by potom byla jaksi zcela neagresivní a dokonce by byla velmi inspirativní, protože by ten člověk skutečně se zajímal o to, kde se tenhle názor vzal. Ale žádný svůj názor by do toho ještě netahal. Dokonce si představte, že ty Indiáni jdou tak daleko, že říkají, pokud ten druhý vám něco sděluje, vy musíte být zcela vnitřně stišení, bez jakéhokoliv komentáře. Zkusme, představovat si to asi neumíme, ale jen tak jako takhle někde v dáli
si to zkusme jenom v mlze našich světů aspoň připustit. Takže tedy dialektika by bylo to čisté, nezaujaté, jaksi setkávání. Bylo by to asi to, jak se sedí kolem toho ohně a všichni společně do něj přikládají, aby oheň hořel co nejlépe. To by bylo vlastně to, o co tam jde. Třetím stupněm Schopenhauer označuje eristiku a říká, že v tomto případě už nejde o to čisté střetávání, nýbrž už jde o nějaký zájem. Potřebuju manželku přesvědčit o tom, že prostě do té hospody potřebuju chodit aspoň 4x týdně. A je to v zájmu rodiny. Tam už se mohu dostat do eristické úrovně, neboť s ní sice mohu hovořit jaksi, nemyslím, že ještě čistě záludně, ale přesto, že tam se říká, že eristika není chybná co do tématu, nýbrž co do argumentace. Jo? Nýbrž co do toho cíle. Tam už vlastně cítíme ten záměr v tom smyslu, že to má být tak a tak. A ta žena by s tím měla souhlasit. A přesvědčit jí, že když s tím bude souhlasit, že to pro ní bude dobrý. Ona předtím už 2 alkoholiky doma měla. Takže to je těžký. Jako, budeme jí o tom velmi těžko přesvědčovat. A úplně poslední stupeň je stupeň sofistický. Čisté sofisma, kde už nejde ani o tu argumentaci, respektive kde nejde ani o to téma. Je to chybné jak v argumentech, tak v tématu. Tam už vlastně nejde vůbec o žádný typ něčeho uchopitelného, ani něčeho společného. Tam jde čistě o to prostě dosáhnout toho, že já mám pravdu. Jo, tedy to už tady už vůbec nejde o žádné setkání, tady už vůbec mě ani nezajímá, s tím ten člověk přichází. Jde mi čistě o to dotlačit ho někam tam. A dokonce, čím jsem lepší sofista, tím líp se mi podaří, že i ten druhý si to začne myslet. A můžu vám říct, že manželství je ideální jaksi kolbiště tohoto smyslu, protože znám, myslím, že se tomu někde říká indukovaný blud. Ten muž, nebo ta žena, to je jeden z těch účastníků toho vztahu, dospěje k nějakému přesvědčení, který se v tom nejhorším případě týká toho druhého. A místo toho, aby to přesvědčení zkoumal, tak ho začne sugerovat tomu svému partnerovi. A to nejprve dělá hlasitě a s náležitou eristickou, jaksi s náležitým eristickým doprovodem, než narazí na velký odpor toho partnera, pak to začne dělat tiše, diverzně a vyzařuje to prostě do prostoru jako svoje přesvědčení. A pokud to trvá dostatečně dlouho, znám hodně těch partnerů z té druhé strany, který, a to už je vlastně ten úspěch, opravdu začnou o tom pochybovat. O sobě. Pod tíhou toho permanentního přesvědčení, který tam vnáší ten druhý. Indukovaný blud. Někdy skončí blázinci oba. Obvykle je to po delším čase první jako stav, ve kterém ten druhý ztratil ten permanentní vliv, že už jenom to, že ten jeden není vystaven tomu permanentnímu tlaku od toho partnera, tak ukáže, kdo ten blud vlastně indukoval. No, neboť ten, na koho byl indukován, během 14 dnů se vrací domů úplně v pohodě a ten druhý v tom blázinci buď zůstane, anebo prostě už potom se to děje trochu jinak. Já jsem mě vyprávěl, řekl vám zase jeden příklad, to bude možná nejlepší. Vyprávěl mi ho jeden chlapík, týkalo se to jeho a jeho partnerky, se kterou chodili už poměrně dlouho. On zjistil, on žil v přesvědčení, že je na ní absolutně závislý, takže to prožíval, vůbec si nedoved představit svůj život bez ní. A ona si s ním dělala úplně, co chtěla. Vyprávěl, že dělala i takové věci, že mu řekla, že už jako za ním jde, přišla za 2 dny,
jenom mu dvakrát mezi tím poslal SMS-ku, už jdu. A on tam doma škrábal vomítku prostě. No a takhle to trvalo nějakou dobu, až se stalo to, že ona musela na 14 dní odjet někam do cizí země, pracovně, a on si říkal, to je strašné, to nevydržím, 14 dní bez ní já vůbec nebudu moc žít. Načež odjela, po týdnu zjistil takovou jako úlevu, takový jako odlehčení. Přitížilo se mu až asi 13. den, kdy si uvědomil, že ona vlastně nepřijde. A v tu chvíli, kdy ona se vracela, tak on už četl její hru, tu strategii, jo, kterou do té doby bral jako právě to, tu sugesti, kterou, řekněme, bez úvahy přijímal o těch svých nějakých závislostech a o čem všem. A najednou on už přišel s tím, nebo když ona přijela, tak on už se díval na to, s čím přijede, a skutečně ho nesklamala, takhle mi to líčil, rovnou prostě to na něj hodila, takový to ty seš nula, a tady všichni jsou nuly, tam by se mělo žít, tam to opravdu o něčem je. No a říkal, že tím ten vztah taky skončil. Pak ještě byly nějaký takový dramata, když ona zjistila, že její deska už jako se točí na prázdno. To se jí taky nelíbilo. Takže my teď budeme mluvit o těch situacích. A samozřejmě, ten Schopenhauer je sympatický v jedné věci, že on rozkrývá ty strategie. Ne psychologicky, jo, ale čistě technicky. To se mi zdá mnohem něčem zajímavější, jo, než si tady říkat o nějakých jako školách, a já nevím, jak na to půjdou behavioristy, jak na to půjdou některý jiný hypnotizéři. Ale on mluví o řečnickém triku, o různých řečnických tricích, které uplatňují lidé, když spolu začnou debatovat teda eristicky. Všimněte si, že o sofistice on ani nemluví. Sofistiku úplně vynechává. To znamená, že ještě pořád by mělo jít o to se nějak domluvit, ale samozřejmě, abych vyhrál já. To je důležité. To je podstatné. Aby ten druhý to pochopil a nejlépe přijal a ještě v lepším případě se omluvil, anebo aspoň poděkoval. Mě říkala jedna právnička, že ona má takovej know-how, se naučila ho za celý ty roky, že vždycky, když jde na úřad a ví, že to bude nepříjemný, tak první, čím začíná, je poděkování. Já nesmírně vám děkuju, vy jste tady zamítli tu moji žádost, já vám děkuju. A teď prosím vás mi poradte, jak na to. A funguje to. Jo, tam se nemusí uplatňovat triky, tam je to dopředu jasný, protože úřad má vždycky pravdu. Ale pokud je to mezi lidmi, může se dít to, že se někdy role obrací, karta se obrací, někdo jednou nahoře, ten druhý jednou dole. A my si teď přiblížíme to, protože, a možná zjistíte, a samozřejmě to je možná na tom to nejposlednější, člověk by si rád představoval, že někdo se tady učí eristickou dialektiku a potom ty triky vytahuje, podle toho, co se zrovna hodí. Jo, mi to teď vyprávil, nějaký krásný židovský vtip, že oni přijdou, jo, že otec říká synovi, hele, pojď se mnou do té společnosti, myslím, že už jsi dozrál, my si tam vyprávíme ty vtipy a taky by ses měl nějaký, taky by ses měl něčemu přiučit. Tak tam přijdou do kavárny, tam sedí ty židy na tom toho stolu, je tam ticho úplný a najednou někdo řekne, šestka. Devítka. Oh, to je skvělý. Teď on to moc nechápe, říká, co to jako je? A on, no, tak my ty vtipy všechny už známe. Říkáme jenom číslo toho vtipu. A ten syn tam takhle sedí a řekne, čtyřka? Nic. Padou domů a synovi je to divný, říká, jsem řekl čtyřka a někdo se nesmál. A on, to nemíš tak podat. Takže člověk by byl rád, kdyby si mohl představit, nebo nevím, jestli by byl rád, ale rozhodně, kdybychom si představili, že náš partner všechny triky má v rukávu a v podstatě jenom si vybírá ten, který momentálně bude uplatňovat, tak by nám možná trochu spadla brada.
Myslím si, že je lepší si představit, že většině z nás v míře jejich inteligence a vzdělanosti a taky temperamentu a řekl bych i jistého druhu špatnosti, je to prostě vrozeno, jinými slovy saháme k tomu instinktivně. Saháme k tomu prostě instinktivně. Ale proto je možná dobré aspoň některé z těch triků rozkrýt, aspoň tak, jak o tom mluví ten Schopenhauer. Možná bych ještě předtím řekl, a možná jste to taky postřehli, a někdy si to člověk neuvědomí úplně, co mu nesedí na té argumentaci, že samozřejmě, když se s někým bavím, tak by měl být použitý argument, že jo? Když mi někdo řekne, já nevím, prostě to a to, tak já se ho mám přece právo zeptat, jak na to přišel, jak k tomu dospěl. Takže argument je to, čím podpírám své tvrzení. Je to podpěra mého tvrzení. Nejzajímavější argument, a taky ten, který se zase se téměř skoro nikdy nepoužívá, v politice se s ním vůbec nesetkáme, ad rem, k věci. Hovoříme o vodovodním potrubí v Praze. Pak sledujete debatu, o vodovodním potrubí tam nepadne jediný slovo. Věci, debata jde dál a dál a dál. Je to zcela nesrozumitelný. A v závěru si řeknou, že teda s tím potrubím to fakt je složitý. V nejlepším případě. Jo. My jsme tohle jednou zažili svým kolegou na nějaký konferenci psychologický, která se jmenovala Nové směry v psychologii. Psychoterapii, tak jsme se té konference zúčastnili. A už to bylo zajímavé, že my jsme byli jediný, kterým tam bylo nějak jako pod 30, jo? Jinak tam byli všichni tak jako na 60. A byli to ty matadoři, ty české psychoterapeutické školy, pan Skála a tyhle ty. Skála pro mě vždycky ten český Freud, že jo, který tam takhle sedí. A u nás jsou zavedené tyto techniky a tyhle ty a tyhle ty a pak tam zase ještě starší nějaký mluvil a u nás to děláme takhle a takhle a takhle a už 40 let to takhle děláme. Teď já jsem seděl s tím kolegou a říkám mu, prosím tě, jak se jmenuje ta konference? Nové směry. A Češ následovala přestávka. A já jsem asi toho kolegu trošku tím jako navočkoval, takže on hned zvedl ruku a řekl, prosím vás, mohu se zeptat, kde jsou tu ty nové směry v naší psychoterapeutické škole, praxi? A Češ následovalo takový jako poměrně hustý ticho. A pan Skála se potom na něj tak jako zahleděl a řekl mu, vidím kolego, že jste neunesl tu nejistotu. Kde tam byl argument k věci? Nikde. Jo? Když říkám, argument k věci je vzácná věc. A pokud se nám to podaří jenom na tohle myslet a držet se prostě jenom té věci, tak věřte tomu, že mnoho debat se velmi zjednoduší. Druhý argument je argument k osobě. K osobě. Nemyslí se tím přímo k člověku, ale k osobě. To znamená, tenhle ten argument je vlastně v něčem docela ještě zajímavý, neboť vyžaduje například určitý druh vnímání a úsudku a analýzy třeba toho, jak ten člověk myslí, co je pro něj podstatný, tedy určitý druh obeznámenosti s jeho kritérii nebo s jeho prioritami. A ten argument k osobě říká, jestliže pro tebe je tak důležitá pravda, proč mi teda lžeš? Jo? V tomto smyslu by to byl argument k osobě. Úplně pak je teda argument takzvaný ad hominem, to je teda ten jeden z těch dalších, jako pokleslejších. A to už se nebavíme k té osobě, ale bavíme se k tomu předsudku, který s tou osobou je spjatý. Tedy všichni víme, že vy levičáci prostě nemáte rádi pořádek. Jo? To je argument v tomto smyslu daleko jako pokleslejší a úplně nejzoufalejší argument, který lidi některý používají s velkou jaksi
dovedností, v rodinách se to taky často dělá, je argument k publiku. Tedy oba, kteří se spolu dohadují, vědí, jak věci jsou, ti ostatní to nevědí a já využiju toho, že využiju té neznalosti publika. A z toho, kdo vlastně říká pravdu, udělám pitomce. Je to velmi zajímavý typ argumentu. Uvedu jenom jeden příklad. Někdo mluví o tom, že se voda vaří při 90 stupních, že v horách tam a tam si nemohl uvařit vajíčka prostě, protože voda se nevařila a já z něj můžu krásně udělat pitomce, protože nikdo si tam v tu chvíli hnedka nebude chtít uvědomit, že skutečně v té vejšce se voda vaří mnohem dřív a proto teda ani ty brambory, ani ty vajíčka prostě neuvaříte. A řeknu, haha, takže ty říkáš, že voda se vaří při 90 stupních, to se nemusíme dál bavit. Jo? A publikum je na naší straně. Protože než on mu to vysvětlí, potřeba by trpělivost toho publika, který se mu rozhodně nedostane, neboť publikum je škodolibé. A jak říká Schopenhauer, k smíchu jsou lidé ochotní vždy. A myslí tím teda posměch. Jo? Myslí tím teda posměch. Takže to je teda úroveň těch argumentů. A pojďme teda se podívat na pár těch triků, protože myslím, že to za to docela stojí. První 4 triky se týkají v podstatě jednoho konkrétního postoje, který je užitečný vždycky. A to je ten, říká se mu rozšíření nebo rozvedení, svoje tvrzení omezím na minimum, ale soupeře budu nutit, aby to co nejvíc vysvětloval. Někteří lidé, jak říkám, to dělají instinktivně a pořád říkají, že tomu nerozumějí. A ten druhý to furt jako vysvětluje, až sám sebe přivede ad absurdum. Místo toho, aby prostě ten člověk včas pochopil, že když vám někdo říká, že tomu nerozumí, tak on vám neříká, že tomu nerozumí, on vám říká, že s tím nesouhlasí. Jo? Nerozumím znamená, prostě nesouhlasím. A než na to přijdu, tak ze sebe udělám úplného pitomce a budu něco vysvětlovat, zatímco ten druhý říká jenom, ne, já to fakt nechápu, proč musíme jezdit v sobotu k tvým rodičům, tomu fakt nerozumím. No, a teď mi, no protože maminka, ona tam má ten problém. No, fakt, ale já tomu opravdu nerozumím. Mezi tím prostě, vy už tam máte játra na stole. Jste úplně zoufalý, nešťastný. A ten druhý prostě má jedno svoje tvrzení, nijak ho nerozšiřuje, zůstává na něm, je úplně v pohodě. A vy jste prostě úplně mimo tu věc, jo. Nakonec se rozčílíte, začnete tam házet věcma. A manželka řekne, a to mohlo už vůbec ne. Tak to mohlo už vůbec ne. Tak to je velice dobrý trik a myslím si, že jediný jako protitah na to je se taky omezit na to minimum. Jo, hledat vlastně v té své řeči a v té své argumentaci skutečně ten základ a teprve z něj vycházet. Jo, pokud teda bychom se chtěli dohodnout, jo, pokud budeme chtít bojovat, tak samozřejmě, jak říkám, nutíme toho druhého, aby taky rozšířil, že víte, někdy nás to nenapadne, ale když už vycházíme v tomhletom smyslu z této argumentace, pak se zkuste někdy té manželky, anebo toho manžela zeptat, čemu vlastně prosím tě konkrétně na tom nerozumí. Málo kdy to děláme, že se necháváme uníst. Jako takovou tou zvláštní představou, že když teda tomu nerozumí, takže stačí vysvětlení. Ale jedna ze základních psychologických pouček říká, že vysvětlení a pochopení jsou dvě zcela odlišné entity. A vůbec spolu nesouvisejí. Vy si můžete myslet, že když něco vysvětlujete, že se musí dostavit i to pochopení. Vůbec to tak není. To jsou dvě řeky a každá teče po zcela odlišném korytu a možná jste si někdy už mohli všimnout, já bych už k tomu hezky říká, že s některými lidmi jste dohodnutý rovnou. Nemusíte se ani o ničem bavit, protože rovnou si vlastně rozumíte, pravděpodobně jste prošli podobným řečištěm utrpení, který vás přivedl podobným hledům.
Takže nepotřebujete se o něčem dohadovat. Zatímco s jinýma lidma se můžete stavět na hlavu a můžete se rozkrájet a stejně se nedohodnete, že žádný pochopení prostě nenastane. Takže rozšíření. Pak je, a myslím, že v tom jsou, nechci úplně znám křivdět, ale myslím, že v tomhle triku jsou ženy lepší. A je to asi tím, že ten muž se víc blíží v té své hlavě tomu, té přímočarosti toho psa, který taky vám nikdy jako netají před váma, že je šťastný, že vás vidí. Kočka. Se nejprve k vám obrátí zády a teprve potom přijde. Takže myslím, že instinktivně v tomhle triku jsou ženy lepší a vlastně, když se ten trik pojmenuje, tak vypadá složitější, než jaký věc ve skutečnosti je, ale vlastně to znamená, pokud chci dojít k nějakému závěru, o kterém vím, že ten můj kolega nebo protivník, nebo říkejme mu soupeř, je to takový hloupý, jo? Ale prostě pokud je to souboj, tak prostě to je soupeř. Bylo by lepší říkat partner, ale v tom případě se nemůžeme bavit o souboji. Že jo? Pokud teda chci dospět k něčemu, o čem vím, že ten druhý s ním bude mít problém, pak bych neměl dopustit, aby ten můj závěr on jako brzo uhodnul. Já k němu směřuju po takových kouskách, nejlépe trošku roztroušených v celé té debatě. A úplně nejlepší mistři tohoto triku dosahují toho, že nejenom, že si ten druhý nevšimne toho, že nesouhlasí s tím závěrem, ale sám k němu dospěje a sám ho navrhne. Proto Číňani hovořili o tom, že muž je možná hlava rodiny, ale žena je ten krk. Jo, v tom je jaksi zdatnější od přírody a muž se tenhle ten trik musí učit, protože jak říkám, je jako ten pes a když ho něco napadne, nějaké řešení v té debatě, tak rovnou to vyklopí. Tím ženy poskytne spoustu času a ona ho pak utloče jeho vlastníma argumentama. Takže je dobře nenechat uhodnout toho druhého, kam vlastně směřujeme. Nerad bych, aby to nějak poškodilo vaše vztahové pole. Trik číslo 8, jeden z nejpoužívanějších, dohnat protivníka ke zlosti. Jestliže se mi podaří dohnat protivníka ke zlosti, pak mám napůl vyhráno, protože on ztrácí ze zřetele jasnost své mysli a jakýsi svojí konstituce a víceméně už ho můžu jenom dorazit. Posledním argumentem je, právě to, že se rozčiluješ, svědčí o tom a tak dále. Jestliže jsem dohnal protivníka ke zlosti, pak si s ním prakticky můžu dělat, co chci. A tady jenom budu citovat Schopenhauera, protože jeho jazyk je občas fakt úžasný. On říká, v tomto stavu je pak neschopen správně usuzovat a postřehnout svou eventuální výhodu. Ke zlosti jej pak doženeme tak, že mu bez ovalu křivdíme, vytváříme na něj nátlak a vůbec se chováme nesoudně. Ano, pak je taky to trochu souvisí s tím, o čem jsem mluvil předtím. Pokud pozorujeme, že protivník odmítá naše závěry, pak mu předkládáme negaci těchto závěrů a tváříme se, jako by to tím potvrdil. Že to on nám odsouhlasí.
A pak je, ano, ano, to souvisí tady s tím. Pak je velmi dobrý, a taky myslím, že to lidi používají jako instinktivně, přejmenovat věc. Říká se tomu vlastně apotropaismus, znamená jakýsi odvracení zla. A jestliže někdo pojmenovává určitý fakta nějak, už tím říká, jak je vlastně interpretuje. Je to jeden z důvodů, proč vědci se někdy snaží o velmi neutrální pojmy. Teďka jsme slyšeli úžasný náš kolegu, to je docent sociologie, a on projíždí ty servery, a teď ho samozřejmě nejvíc zajímá ten americký tlak na tu korektnost. A řekl nám, že v Americe už existuje komise, která na úrovni kongresu navrhuje určitý typ pojmenování, který by byl korektnější než ten, který je dosud používaný. Fascinující to bylo u termínu vagina. Američani říkají, tady ta komise říká, že když se používá termín vagina, například v lékařství, je to sexismus. Genderově to není v pořádku. Ale ten návrh, který oni mají, přední díra. Když nám to kolega, když jsme to odmítali úplně uvěřit, tak on říká, jsou to oficiální zdroje prostě. A kongres se tím bude zabývat, takže doktoři nebudou mít říkat, že vagina, ale budou říkat přední díra. A samozřejmě, že nás to prostě donutilo celý večer hledat ještě, se nám zdálo v nepořádku, že se už toho může jako vyloučit, že ten penis by taky měl mít nějaký neutrální jako pojmenování. A měli jsme těch návrhů fakt spoustu. A nakonec jsme jako objevili to, co si myslím, že fakt jako budeme to asi předkládat těm Američanům ke zvážení. Výplň a výduť. To je dostatečně neutrální. O sexismu nemůže mít ani řeči. A ještě vlastně se hovoří o určitým druhu, řekněme, jako technickýho, že jo, technický funkce, který nás vybavil samotný stvořitel. On netušil, že s tím budeme mít takový problém. A tak v tom pojmenování je rovnou ta interpretace. A Schopenhauer říká, používejme tedy v tom, v tom typu té konfrontace, takový pojmenování, abychom tu výhodu dostali na svou stranu. Tedy protivník navrhne nějakou inovaci a my ji okamžitě označíme jako novotu. Tak co pak máte za novotu? Co pak pro nás máte za novotu? Jo, už tím říkáme, že to je špatně, to s čím on přichází. Jo? Takže naopak, když my s něčím přijdeme, měl bych takové zlepšení. Jo? A už tím samozřejmě v té sugesti získáváme určitý druh body. Tady to přeštu celý, to je famózní, to je číslo 14. Nestoudný úder je takový, když si po mnoha protivníkem zodpovězených otázkách, které ale ostatně vůbec nevypadaly tak, že bychom z nich zamýšleli utvořit nějaký závěr, a že jsou vlastně všechny konstruovány v náš prospěch, utvoříme závěr, který z předešlého vůbec neplyne. Triumfujíce vykřikneme, jako bychom naše tvrzení tím právě dokázali. Pokud je náš protivník dostatečně nesmělý nebo hloupý a my sami máme naopak dost silný hlas, je vítězství jasně na naší straně. S tím ještě souvisí další trik, který je taky výborný. Když právě argument, který nabízí náš protivník, úplně otočíme a uděláme z něj protiargument. Jo? Abychom pochopili, tak radši uvedu příklad.
Matka řekne, baví se o výchově syna. Matka řekne, je to ještě chlapec. Je mu teprve 14. Určitou toleranci bychom vůči němu měli ještě uplatňovat. A my právě tento argument úplně otočíme a řekneme, právě proto, že to je chlapec 14-letý, musíme zpřísnit. Právě proto. Jo? Je to ku podivu, nepřipraveného člověka ten pej dost snadno zaskočíte, protože právě, možná bych měl říct ještě jednu věc, a úplně jako, ono to není na okraji, ono to je dost podstatný. Nevím, jaké jsou vaše zkušenosti, ale tyto mě někdy vyprávěli moji klienti o tom, že jim trvalo 20 let, než zjistili, že žiju s psychopatem. To není, to mluví spíš ve prospěch těch lidí, jo? Protože lidská bytost v podstatě automaticky předpokládá, že ten druhý je taky lidská bytost. To, že to je psychopat, opravdu, a samozřejmě, když vám někdo má něco za zlé a v něčem vás kritizuje, tak pokud jste lidskou bytostí, tak samozřejmě budete tu chybu hledat u sebe. A to je v naprostém pořádku. Tím nemůžete nic ztratit. Jenom třeba 20 let života. Jo? Ale to je dobrá investice. Protože pokud to opravdu pochopíte, tak pak už ty chyby neděláte. A někdy je velmi obtížný připustit, že ten, s kým vlastně komunikujete, je psychopat. A možná by bylo dobré aspoň trochu definovat, co je tím vlastně myšleno. Psychopatem v tomto smyslu je myšlen člověk, který vlastně nedisponuje lidskostí. Tedy empatií, porozuměním, nějakým druhem tolerance, jo? Tou snahou se právě domluvit a najít něco společného. Pokud je to psychopat, budeme mít vždycky ten problém a technicky to poznáte podle toho, že ten psychopat je vždycky nejméně o krok před váma. Co se týče nestoudnosti. Vy musíte se rozčílit, abyste jako překračovali hranice, pokud jste lidský bytosti. Ale psychopat je překračuje úplně v pohodě, úplně v klidu. Ten jako nemá žádný problém s tím, že momentálně jako vám rozbil všechno, co jste, na čem se stavili svůj život. Úplně. A následujeme léčí psychopat? To je strašně těžká otázka, dá, ale to jediné, co léčí psychopata a co ho může vyléčit, je sebereflexe. A to je přesně tomu, to je přesně to, čemu on se nejvíc vyhýbá. Pokud by se vám podařilo, nevím teda, jak byste toho dosáhnul, že by ten člověk jaksi připustil sebereflexi, to znamená, že by právě připustil, že problém může být i na jeho straně hřiště, dokonce, že je na jeho straně hřiště, tak pak bychom jaksi mohli mluvit o nějakém začátku terapie. To předpokládám, že mi tady poradíte. I to říkám. Jo, jediný lék v tomto případě je sebereflexe. Ale jestli někdo sebereflexi užije a nebo ne, to je čistě jeho osobní rozhodnutí. Jo, kdyby to mělo být tak, že psycholog je ten, kdo rozdává rady, tak by psychologů bylo mnohem víc. Dokonce v tomto smyslu myslím, že Češi jsou jako, co Čech, to psycholog. Dobrá rada. Tam jako, tam jsme bohatí v tomhle směru. Tam jsme na tom velice dobře. Ale já osobně si práci psychologa na to nepředstavuji. Takže říkám, u psychopatů je to velmi obtížné a spíš jsem tady mluvil technicky, když byste někdy vlastně byli na váhách, jestli ten, s kým jste v nějakém sporu dlouhodobým, nebo kdo třeba, komu se třeba i hodně trápíte, tak myslím si, že lze připustit i to, že ten člověk není v pořádku jako člověk, jako po lidské stránce, protože to je základní znak psychopata a jsou vždycky o krok napřed, konec konců na české politice je to krásně vidět. Pořád jsou o krok napřed. U některých bych řekl, že i o dva až tři kroky. Některé ty
metody, které jsou tam používané a ty způsoby, řekl bych, ale toho člověka, který mu jde o to lidství, vždycky zaskočí. A opravdu to nechápe vlastně. Já když jsem se třeba dozvěděl od našeho pana prezidenta, že pan František Reingold Čech dostává vyznamenání proto, že národ potřebuje mudrce a, jak on to tam říká, klauna, moudrého klauna, kterým dříve byl pan Jan Werich, tak fakt na dvě vteřiny jsem to vzal vážně a fakt jsem si řekl, to snad ne tohleto. Než jsem teda pochopil, že je to projev té diagnózy. Protože to je vlastně, jako když se na to podíváte, tak je velmi jednoduchá. Pokud se mi podaří někoho nasrat, jsem spokojený. Čím víc lidí naseru, tím jsem spokojenější. To je diagnóza prostě. Nenajdete ji asi v učebnicích, ale... Nebo nějak latinský. Ale česky je to takhle. Některé věci radši přeskakuju, protože jsou takový právě trochu moc filozofický. Ježiš, pak je tady taky velká klasika. Bohužel se s ní nesetkáváme jenom v politických debatách, ale i doma. Pokud pozorujeme, že protivník se chopil nějaké argumentace, se kterou nás porazí, nesmíme ho nechat dovést tuto argumentaci až do ní, až ke konci. Za žádnou cenu. To prostě nesmíme připustit. I kdyby to měla být mdloba, musíme mu v tom zabránit. Ježíš, a pak je taky nádherný. Pokud nás protivník vyzývá k tomu, abychom k tomu, o čem mluvíme, konkrétně, řekli něco teda konkrétně, pak mluvme o mámivosti lidského vědění tak nějak celkově. O neuchopitelnosti tohoto problému. Hlavně ne konkrétně. Pak je tady rozvedení triku číslo 8. Pokud nečekaně, neměli jsme to v úmyslu, ale stane se, že při jakémsi našem argumentu se náš protivník nečekaně rozlobí, musíme tento argument naléhavě opakovat. Zdá se, že můžeme uškodit víc, než jsme si mysleli. Pak je, řekl bych, že používáme velmi často. Pokud pozorujeme, že jsme již poraženi, pak přece jen ještě můžeme uplatnit záškodnictví. Diverzi. To je vlastně ten moment, ve kterém, já myslím, že to všichni dobře známe, když vlastně řekněme, že ve vztazích, protože já se pořád vnitře jako vracím k tomu, ne k těm politickým debatám, ale k těm partnerským, jo, k těm zejména manželským, k těm, když jsme dlouho s někým vlastně ve vztahu a ustanovují se tam ty konstelace. Nevím, jestli jste to postřehli, ale velmi často, když lidé zůstávají ne ještě v tom úplně dospělém stavu, ale zůstávají v jakémsi adolescentním stavu, a to je jedno, kolik je let, tak jim v tom vztahu
Jde o dominanci. Je to zvláštní. Velmi často, když pozoruju a mám možnost vlastně řešit i některé jako manželské dlouhodobé krize, tak je to velmi podivný. Nejde o to partnerství jako takový, jak říkal Milan, že jo, moje hodnota je stejná jako tvoje, není ani větší, ani menší, je stejná. Tak ale proč teda ve vztahu tohle najednou neplatí? Ve vztahu jde o to, kdo to teda ošéfuje. Kdo teda bude rozhodovat o tom rodinném rozpočtu? Kdo bude rozhodovat o tom programu? Kdo bude rozhodovat o tom, co ten muž bude nosit na sobě? A jaký zaměstnání bude mít ta žena? Mě říkala jedna paní, já jsem měla docela dobrý zaměstnání, docela se mi tam líbilo, než můj manžel zjistil, že jsou tam taky muži. Pak bohužel musela odejít. Pokud chtěla teda zůstat s tím manželem, že jo, tak může člověk zvolit to nějak jinak, tu cestu to řešení. Ale v zásadě bych řekl, že to jsou ty situace, kdy jsme teda poraženi. Kdy musíme prostě připustit, že abychom mohli s tímhle člověkem žít dál, tak prostě musíme opustit tohle zaměstnání, musíme přestat nosit roztrhaný džíny, nebo co já vím co, prostě vyměňovat si trenýrky. Dvakrát denně. A tak dále. Slyšel jsem o případu, který byl úžasný, kdy manželka nutila svého muže, aby si umýval ruce, i když jde jako smalý, že takhle prostě to budou, že jinak to děti nebudou dělat. On to taky takhle musí dělat. Ale o to by nešlo, ať se dohodnou, jak chtějí. Ale fascinoval mě ten moment a byla toho ochotná před když jsme tam byli na návštěvě. On šel z toho záchodu, ona mu řekla, tak jenom jako mimoděk, ruce máš umytý, jo? Ano, ruce mám umytý, ukaž. Čuchala si k těm rukám, to mě jdou cíti. Ale věně mě, moje manželka udělala jednou, tak po druhý si tu ruku namočím do hovna. A to je záštudnice. To je diverze. Jo? To je vlastně ten moment, kdy jsme zjistili, že jsme poraženi a alespoň jakýmsi zvláštním způsobem to strpčujeme tomu vítězi. Diverze. Francouzi říkali, že Češi prý taky chtěli být partizánama, ale že Němci to nechtěli dovolit. Pak je velice zajímavý argument, taky dost často používaný, argument k úctě, tedy k prestiži. Možná jste to taky někdy slyšeli od svýho protějšku. Dejme tomu, mluvíme teď o tom, že slyšíte kritickou námitku, třeba o těch trenýrkách nebo něco takového. Nebo o nějakém vašem způsobu, o vašich zvyklostech. Řeknete, no a co? Ale ten druhý řekne, no počkej, nemyslím si to jenom já. To by si se možná divil. Kdo to ještě říká? Argument k úctě. V tomto případě je lepší, když se nedozvíte, kdo to ještě říká. Může to být i váš kamarád. A pak byste byli v situaci, kdy se na to třeba budete muset zeptat a najednou zjistíte, že on řekne něco úplně jiného a že to takhle překroutila ta manželka nebo ten manžel. Takže, a velmi často to tak je. Takže jinými slovy, pokud chci dodat svým slovům větší váhu, použiju autoritu. A řeknu, jak pravil Karel Marx, nebo jak pravil ten a ten, nejlepší je, když chci opravdu získat nad někým ty body, když budu citovat autoritu, kterou on uznává. Jo? Samozřejmě budu tam mít ten problém, že třeba možná on jí bude znát líp než já. Tam se to může zavrhnout, ale pro ten případ je vynikající moment, když si tu autoritu prostě vymyslíte.
Tu on nedohledal. To nikdo nedohledal. Autoritu, kterou jste si vymysleli, prostě nemůže nikdo nikde najít. A pak řeknete to, co jste chtěli říct vy, ale jelikož váš partner už je na to alergický od vás už to on slyšet nechce, ale od té autority, tam by o tom mohl aspoň přemýšlet. Jo? Velice, velice účinný pohánět se autoritama. Potom je ještě dobrý, jo ano, tak je velmi často používaný taky, to, co říkáte, přesahuje moji chápavost. Samozřejmě, že tím neříkám, že jsem blbej. To ne. Říkám tím, že blbej je on. Jo? To, co říkáte, přesahuje moji představivost, moji chápavost. Jinými slovy, teď jste úplně mimo realitu. Jo, teď jste v nějakém svém vlastním bludu nebo v nějakém svém pošetilém světě. Prosím vás, vraťte se zpět. Jo? Často tohle používají právě lidi, kteří jsou považováni za autority. A myslím si, že naposledy byl, nevím, s jakým úspěchem vlastně použít tento argument. A Schopenhauer tam o něm píše, když Immanuel Kant vydal svoji kritiku čistého rozumu. Tak tehdy všichni vědečtí profesoři jednohlasně použili tento argument. Tomu opravdu nerozumím. Akorát, že trošku za 20 let zjistili, že tomu opravdu nerozuměli. Že to opravdu přesahovalo jejich chápavost. Ale takhle oni to nemysleli. To se stane málo kdy. Ještě je tady jedna věc, taky se s ní setkáváme. Pokud se s tím nechceme nějak mazat, tak to prostě řekneme, jistě ten váš idealismus. Jo? Ta vaše láska k socialismu. Ten váš utopický model. Jo? Tím je to vyřízený, tím říkáme prostě. Běž si s tím tam za těma svýma utopistama. Pak je ještě vynikající. A právě, možná, že jste si už všimli, já jsem v té knize o psychologii souhlasu věnoval poměrně velkou pozornost kapitole předsudek. Tady se hodně pracuje s předsudkama. A jeden z nejzajímavějších předsudků, který tady Schopenhauer uvádí, zní takhle. To, co říkáte, je sice teoreticky správně, ale prakticky to nefunguje. Jo? Pokud tuhle sugesti přijmeme, pak jsme ztratili body, ale pokud bychom se o tom měli opravdu začít bavit, pak musíme přece připustit, že pokud něco funguje teoreticky, tak to musí fungovat prakticky. Pokud to prakticky nefunguje, pak se musí revidovat ta teorie. Je to nesmysl. Není možný, aby něco teoreticky bylo správně a prakticky ne. To je předsudek. Jo? Předsudek funguje tak, že vypadá dost pravděpodobně a hodně lidí zmate. Je to, vím o něčem vlastně všechno, ještě dřív, než jsem se s tím seznámil. Je to předem připravený úsudek. Jo? Není to špatný mít jich po ruce dost. Kupte si noviny. A... Pak je jeden z posledních triků. Zdá se mi, že taky je dobrý na něj upozornit, protože velmi často si možná ani nevšimneme, že jsme právě tímto trikem byli zmanipulováni. Osobně jsem mluvil s víc lidma, kteří byli zoufalí z té druhé volby pana Zemana. A jejich argument velmi často byl takový, že nechápou, proč ho někdo volil. Protože nechápou, že ďábel, který ho už znám, je lepší než ten, který ho ještě neznám. My to většinou nechceme chápat. Nechceme to připustit. Ale přitom sami jsme často v situaci, kdy, jak říká Schopenhauer, gram vůle váží víc než to na přesvědčení. Je úplně jedno, o čem jste přesvědčení, protože ve chvíli, kdy se ta argumentace dotkne vaší existence, vašeho důchodu, vašeho platu, vaší nemovitosti, jo, vašeho automobilu, vaší hmotné situace, tak jednáte úplně jinak. Naprosto logicky. Jo? Tuna
přesvědčení zmizí. Všechny dobrý úmysly, všechny ideály o lidech. Ne, ne, ne. Všechno jsou to hajzlové a honem běžím vybírat prachy. Jako, pán zítra už tam nebudou. A nakupuju mouku. Aniž bych přemýšlel vůbec o té celé situaci. Jo, zdražej benzín, honem, honem, nakoupit. Tuna, přesvědčení, neváží tolik jako gram vůle. Schopenhauer tam uvádí taky na to zajímavý argument a jak říkám, tohle se dostáváme do roviny, kterou si lidé velmi neradi připouštějí. Velmi neradi si připouštějí, že jsou takhle snadno manipulovatelní. Jo, že ďábel, který ho znám, bojím se ho míň, než toho, který ho neznám. On tam uvádí jiný příklad, on říká, že pokud se dlák velebí techniku, tak pokud se mi podaří jako mu vysvětlit, že to, že on si dneska koupil ten traktor, znamená, že jeho vnuk bude muset prodávat ty polnosti, pokud ten sedlák to fakt pochopí, uvidí a ještě tomu uvěří, tak ten večer rozbije ten traktor. Protože to je pro něj podstatnější. No, taky si všimněte, jak jsme často v tomhle tom slepí. Že? Zjistíme to vlastně až post factum, co se to vlastně děje. Závěr, myslím, tady z toho, aspoň ten, který bych navrhnul já, než o tom začneme nějak diskutovat, tak by byl asi takovej, protože jsem terapeut, tak mě to zajímá z toho pohledu terapeutického. Myslím si, že každý z nás, pokud připustí, že tyhle věci se skutečně dějou a že to není jenom teorie a že narážíme a odnášíme si traumata ze situací, kterých jsme nechápali a tudíž jsme na ně vlastně naráželi a velmi komplikovaně se jich orientujeme. Takže by stálo za to připustit jednu věc. Člověk se učit může. Člověk může se učit i z těch nezdarů a hlavně z těch nezdarů. Jung někde píše, svoje neúspěchy jsem měl radši než svoje úspěchy. Proč? Protože úspěch člověka v omylu jenom utvrdí. Zatímco neúspěch ho na ten omyl upozorní. V tom je ten rozdíl. A mít rád i ty neúspěchy je možná v tomhletom smyslu už krok k tomu, že začne uvažovat a čistě prakticky uvažovat o tom, že je dobrý vypozorovat, s kým si rozumím a s kým ne. Že je dobrý vlastně taky zkoumat, s kým má smysl ten rozhovor vést a s kým teda ne. Neboť v tom případě už se dostávám k hlubší úrovni tady toho zkoumání a k tomu, že si začnu vážit sebe jako lidský bytosti, která není vůbec povinná se s nikým ani dohadovat, ani se nechat brát energii, ani se trápit tím, že ten druhý mi nerozumí. Ani se trápit tím, že ten druhý na mě pohlíží nějak kriticky a něco si o mě dokonce myslí. To totiž není moje věc. To je jeho věc. Moje věc je to, jaký já mám vztah k sobě. A jestliže ten vztah je zdravý, pak velice rychle rozpoznám, kde debata má smysl a kde ne. A pak mohu říct, samozřejmě, pane Monásek, máte plnou pravdu. Naschledanou. A nemusím se do toho příště pouštět. Proč? Někde říká velice krásně Milan Kundera, že se můžete setkat s tím bláznem, který vám řekne, že máte 4 ruce a 4 nohy. A teď si představte, že se začnete takhle s ním jako o tom bavit. A vy mu budete říkat, ne, to si nepochopil. Já mám 2 ruce a 2 nohy. A on, to mi už povídat. Vidím 4 ruce a 4 nohy, a to je přece jasný. Pak se před ním můžete slíknout, že jo? Byste ho přesvědčili. A on ukončí to, no jasně, to vidím, ne, 4 nohy, 4 ruce, jak jsem ti to říkal předtím. Bylo určitě jasný. A Kundera má hezkou k tomu poznámku. On říká, víte, nejenom, že ta debata nemá vůbec žádný smysl, ale na počátku toho rozhovoru tam možná byl jenom jeden blázen. Na konci už jsou 2. A možná, že to je ten důvod,
proč asi má smysl, dejme tomu, se zabývat i tím, že ty řečnické triky nebo ty konfrontační triky mají svoji strategii a mohou mít svoji strategii a mají zvláště svůj typ vědomosti, protože pokud to včas rozpoznám, pak taky včas rozpoznám, že nemusím se toho účastnit. A nebo v lepším případě, nebo ne, jestli v lepším případě, ale můžu taky rozpoznat, že ve mně taky se rozpoutaly nějaký strategie a nějaká tendence prostě, teda to taky přechytračit a přijít na to a půjdu na to školení a tam mi řeknou, no to víš, to je takhle, aha, to je tato strategie, to je šestka, tak použij čtyřku. Ne, dnes tím. Šestnáctka, taky skvělá, jo. Dej na tady trojkou, nased na něj devítku. Jo, jako, proč ne? Ať si každý hraje, jak potřebuje. Ale já osobně, aspoň to je můj motiv, proč jsem si řekl, že tohle téma bych tady dneska večer chtěl otevřít, takže to se týká něčeho jiného. Týká se to toho, abychom si včas naučili vážit svoji vlastní energie, jak říká jeden můj kamarád, nekazit si svoji vlastní vodu. A jak říkají Indiáni, hádka se nevyplácí. Vracíš se domů rozladěný. Takže jestliže včas zjistím, že tudy ta cesta nevede, nemusím po té cestě vůbec jít. A jestliže to zjistím, jestliže na to zjištění potřebuji 30 nebo 40 let se svým partnerem, pak možná zjistím i to, že ten partner je mým partnerem nejen pro ta nedorozumění, který s ním mám, ale i pro nějaký jiný typ porozumění a možná hlubšího, bytostnějšího, podstatnějšího. A že šermovat tamhle se jako na povrchu tím, jestli jako ho baví, či se rodí právo, anebo jestli jako rohlík má být takovýhle nebo nějaký jiný. Já jsem slyšel o úžasném případu nějakého muže, který požádal ženu, aby mu udělala bramborák, a když jde nasladen bramborák, tak on řekl, ale ono v něčem je to zajímavý, jo. On řekl, ten bramborák není dobře osolený. Dala jsi tam 4 špetky sole, jak jsem ti říkal. Ano, dala jsem tam 4 špetky. To není možné. Chybí tam sůl a dala si 4 špetky. Jakou špetku si tam dávala? A ukázala špetku, jakou u nich doma vždycky dělali. Ty jsi tam dala 3prstovou špetku. Správná špetka je 4prstá. Proto to není dosolené. Ale teď si vemte, jo. To je přesně ta situace, kdy se jasně ukáže, jaký jsou motivy toho rozhovoru. Pokud si řeknou, no jo, to je zajímavý, vidíš to, tak u vás doma jste měli špetku 4prstovou, u nás 3prstovou, víš, jak každý jsme z jiného světa, tak to nebude úplně jednoduchý se domluvit. A nebo můžu říct, prosím tě, takováhle špetka, to je přece nesmysl. Rozumíte, to je to ono, jo. V tom momentu, kdy se setkávám s tím druhým, kdy s ním chci komunikovat a toužím potom, tak mi nezbyde, než ty strategie překonávat a než se jich vzdávat. Ve prospěch toho, co tam momentálně je opravdu možný, co je tam přítomný a kde ta energie a to světlo proudí. Pak se domluvím i s tím člověkem, kterýho mi ten pán Bůh přidělil, jako toho nejtvrdšího učitele, kterýho mám doma. Já jsem jednou měl takový pořad v televizi, kdy jsem, ne v televizi, v rádiu, kdy jsme se ptali nějakých lidí, volali jsme jim a ptali jsme se, jak by vypadal svět, na základě té věty od té mojí babičky, jo, že by měli být všichni jako je ona. Tak jsme se ptali, jako Český rozhlas, jak by vypadal svět, kdyby všichni byli jako jste vy. To byla, panečko, anketa. A lidi upadali do tranzu a říkali, úžasný, to by bylo úžasný. Nelhal by nikdo. Měli rádi by se měli všichni. A když už jsem tohle poslouchal druhý rok, tak jsem to už někdy nevydržel bez toho komentáře. A třeba jedna paní právě říkala, a já jsem jí říkal, vy opravdu jste takhle jako hodná na všechny? Na všechny, úplně na všechny. A já jsem říkal, i na manžela. A ona se tak trochu zarazila a říkala, no, zrovna včera mě teda pěkně naštval. Takže vlastně, jo, jakoby, myslím si, že u toho člověka, který je pro vás relativně vzdálený, asi bude jednodušší nechat se zasahovat nějakou negativitou, jo, nebo něčím vlastně nepříjemným,
Ale u toho člověka, který ho máte blízko, je asi mnohem lepší pořád se na to dívat jako na to zrcadlo, jako, který vám pořád zrcadlí váš stav. Jo? Já vždycky, jako pro mě je vždycky obtížný, když poslouchám třeba na konzultaci hodinu a půl, co si myslí manžel nebo manželka. A pak řeknu, a jak víte, že si to myslí? No to je přece jasný. Aha, takže za něj myslíte, víte, jak on to cítí, víte, jak on to má, mluvíte spolu v tom někdy, to není potřeba, to já přece vím. Jsme jednou chtěli dělat takový seriál, kde by to bylo právě v té rodině tak, že by to začínalo tím, že ta manželka volá na policii a říká, že se jí ztratil muž, když to tam přijde, když se ukáže, že ten muž tam je, sedí u stolu a ona říká, tady seděl, tady u stolu. Když jsem ho naposledy viděl, tak byl tady. Tak je to dlouho, 10 let. A muž říká, já tady jsem, já tady pořád jsem. A ona. Někdy mám dojem, jako bych ho slyšela. Není tady. Nevíte, kde by mohl být. Pátrejte po něm, prosím. Takže víte, tohle jsem spíš měl na mysli. Když člověk uvažuje o těch strategií, aby si trochu zkusil připustit, jak daleko zašel on, jestli tam toho partnera ještě má, anebo jestli místo něho už má takovou nějakou figuru. Tak jsou k tomu nějaké poznámky? Ano? Jsem věděl těch přístavky o látku, tak se zeptám. Jsou situace, kdy podléháme manipulací, ale ten člověk vůči nám má nějakou formální nebo nějakou jinou autoritu. A tam se to nedá opustit. Si dám příklad, když budu s malým dítětem, miminkem pediatrovi, který bude semletý systém a bude mě nutit a do něho napíchám ty vakcíny, tak nemůžu tu debatu opustit bez toho, abych nepřipustil, že se tam stane z mýho pohledu nějaký problém. To stejný, když mě bude policajt manipulovat s tím, ať uzavřu nějaký přestupek na místě a nejdu do správního řízení, tam můžu přijít o papíry nebo o peníze. Tam, jak si zachovat tu integritu, abych v tu chvíli byl sám v sobě, ale zároveň nepodlehl tlaku toho systému. Vy jste použil slovo autorita. Jestliže to takhle vnímáte, pak ten problém budete vždycky mít. Protože, a to i v tom případě, že ta autorita, že ji vnímáte jako formální, to znamená, že je tam dosazená. My jsme vyrostli za komunistů, jo. Mě trvalo asi 15 let, než jsem překonal ty divné pocity, když potkávám policajta. Jo, ale, a chápu to. Vím, o čem mluvíte. Ale přesto, pokud chcete tu situaci řešit tak, abyste zůstal v sobě, tak musíte si to v sobě postavit tak, že jediná autorita jste vy. Pro sebe. Myslím pro sebe. V tu chvíli, kdy kdokoliv vám mluví do vašich věcí a necháte si do těch věcí mluvit, něco jiného, když je člověk malý dítě a ta matka mu do toho mluví, anebo ten otec mu do toho mluví, anebo mu dokonce ještě říká, musíš poslouchat paní učitelku. Tam připustme, že to dítě ještě není, tak nemá to vědomí tak rozvinutý, tak ukotvený, aby mohlo vůbec s tím něco dělat a taky miluje ty rodiče a chce se jim přizpůsobit. Ale v momentě, kdy už vidíme, že nás to vede do utrpení, že nás to vede vlastně do strachu, jo, a do vzteku, tak pak myslím, že bychom měli připustit, že jakmile někomu přiznávám autoritu ohledně mých věcí, pak nemůžu už nikdy se cítit dobře. To už nejde. Chápu, že mě zastaví policista a na základě nějakých konvenčních dohodnutých zákonů po mně něco chce. A zase, co je tam pro mě to podstatné? Jestliže pro mě je podstatné to nestratit papíry, pak teda bych asi neměl překračovat ty zákony, že jo?
Protože já si myslím, že policista by tam neměl úplně jednoduchý, kdyby mi chtěl vzít papíry jen tak svévolně. Jen tak, protože se mu nelíbí třeba můj ksicht. Měl by to trochu složitý. Jo, jako to znamená, já vám řeknu třeba příklad jenom, abyste si to dovolili představit. Mě vyprávěl kamarád, že ho nějak zastavili, že jel teda rychlejc, oni si musí něco najít, že jo, prostě takže jel teda jako nějak rychlejc. A takhle ho odstavili tam a řekli mu, tady je 90, vy jste jel prostě 98. Jaký pak trest, pane řidiči, byste si pro sebe navrhnul? Kejžový a trošku to byl ten policajt. A on toho okamžitě využil a řekl 50 kliků a rovnou je začal dělat. Kamarád vystoupil z auta a hned to natáčel. A policajt, jeďte pryč, prosím. Jestli mi rozumíte, co tím chci říct. On nepřipustil, vůbec nepřipustil to, že by někdo mohl rozhodovat o jeho vnitřním, jo, o jeho vnitřní autoritě. Jeho autorita byla neochvějná. On byl v tomhletom smyslu naprosto, naprostý vládce svýho světa. Takhle si myslím, že se to dá dělat. Ale jak říkám, v momentě, kdy připustíte, že ten někdo má nad váma nějaký vliv, má nad váma nějakou moc, tak samozřejmě s tím budete mít vždycky potíž. A pak je ještě druhá věc, a možná, že by to stálo taky za to zmínit, když jste zmínil tyhle ty uniformovaný. Za A. I ten uniformovaný člověk by mohl být lidskou bytostí a to zjistíte rychle. To zjistíte velmi rychle. A může se taky stát, že natolik on propadl tý uniformně, že ztratil tu lidskou bytost a je pouhý, bezduchý vykonavatel něčeho, ale v tom případě vám nezbývá, než toto něco prostě prozkoumat a s tím něčím najít ten vztah. A to něco je Saturn. Tyhle ty síly, ať jsou to bachaři, policajti, vojáci, soudci, reprezentují ve společnosti saturnský princip. A saturnský princip je princip omezení a hranic, který nám říká, odsud a podsud seš to ty a tamhle už ne. A vzhledem k tomu, že se saturnskýma silama máme vždycky problém, pokud tohle nechápeme, tak můžeme připustit, že tohle se děje zákonitě. Že zákonitě přichází jako odpověď, Saturn přichází a říká, jak to teda vlastně máš? Jo? Jak to teda vlastně máš? Víš, kde je tvoje hranice? Opravdu to víš? Pokud to víš, tak saturnské síly nebudou se montovat do tvýho světa. Pokud si tím nejseš jistý, přijdou a položí tu otázku. A ta otázka může třeba vypadat tak, že vás to prostě rozčílí. A že to vnímáte jako nespravedlnost. Jo? A pak zase to dáváte ze svých rukou a v jistém smyslu se dostáváte do toho kola, o kterém jste mluvil. Takže já bych primárně uvedl ten příklad, který se mi zdál vlastně nejzajímavější a zdá se mi, že došel úplně nejdál, toho chlapa, který byl v tom koncentračním táboře, který říká, když jsem si uvědomil, že o mě rozhodují, o všem rozhodují, oni rozhodují i o tom, jestli můžu na záchod, rozhodují úplně o všem, ale nemůžou rozhodovat o mém vnitřním stavu. O tom rozhoduju já. Já jsem Bůh svého vnitřního prostoru. Pokud tohle vím, pak mě nemůže nic ohrozit. Dokonce v tomhle případě tam píšou, že se ho ty náckové začaly prostě bát. Protože já jsem jednou byl na takovým, to nebylo školení, za náma přišli jako policajti to byli, a oni to bylo hrozně vtipný, oni jsme měli, ve škole jsme učili herce. Přišel na nějaký policajt, byl se jako příjemný a říkal, prosím vás, ty vaše herci, byli by ochotní s náma jít jako do nějakého takového jako vztahu pracovního. Říkám, počkejte, jako, jak to myslíte? No, my musíme někdy nacvičovat ty situace, třeba zatýkání. No, jenže oni ty kluci, jako, oni se znají, oni spolu byli na té koleji, že? A teď on se od něj nechce prostě nechat zatknout. No. A teď my bychom prostě potřebovali tyhle ty konfliktní situace. Víte, kdybychom na to měli takový třeba ty vaše herce,
No a ono by, třeba by to nějak jako byla taková spolupráce, ne? Vy se taky něco naučíte. A tak jsme si říkali, výborná zkušenost, opravdu jsme s nima to začali zkoumat. A mě se tam hnedka ujala taková psycholožka jejich. Byla taková dáma, takový temný, hluboký vášně. Takový černý hraní vlasy poměrně už jako takový knírek, jako který se těžko dal zakrývat. A říkala, my je učíme, aby zvládali hlavně ty situace s těma občanama. Situace s těma občanama. Máme tady na to takový manuály. Já vám je ukážu. První manuál. Zneklidnit občana. Občana zneklidníme tak, že narušíme jeho osobní prostor a díváme se mu upřímně do očí. Pak nám bylo. Zatýkání více občanů. Zneklidnit občany. Narušíme jejich osobní prostor. Dobře, tím hledíme do očí. Jsem četl už asi 15. ten manuál. Situace vypadaly jinak, ale řešení bylo furt stejný. A já jsem si říkal, dobrý. A pak jsem si řekl, pošlu tam právě toho kontrolního chrousta takovýho. A říkám té paní psycholožce, říkám jí, helejte se, to všechno zní perfektně. To je hrozně jako určitě účinný. Nenapadlo vás, že ten občan může zneklidnit toho policistu? Kdyby totiž náhodou, na to jsem právě upozorňoval, kdyby totiž náhodou touto formou, jak si tomu policistovi se nepodařilo zneklidnit toho občana, mohlo by to zafunkovat v obráceně. Chvilku jí to trvalo, než si to byla schopná představit. A pak říkala, tohle nás vůbec nenapadne. Jo? Takže jakoby, já to říkám z toho důvodu, že vždycky je to nějaká situace, která nějak spadá do lidského světa a vždycky je to o tom momentu, kdy vy tu kompetenci předáváte do rukou někomu jinému. Ať už z jakýhokoliv důvodu. A vůbec nevím, proč by o mým psychickém stavu a o mém vyladění měl rozhodovat policista, který mě zastaví na kontrolu. A mě to vždycky zajímá, jo, protože vím, že jednou mě zastavili tak úplně nesmyslně, že tam byla dálnice, najednou skončila dálnice a byla tam jenom 90, před pískem to bylo. A samozřejmě, že tam stáli a chytali. A já jsem říkal tomu policajtovi, říkám mu, nezdá se nám to jako divný? To tady máte takhle narafičený jako na ty řidiče. To je jako past na řidiče. A on říkal, já vám musím říct, mě to taky odporný. A víte, co bylo ještě zajímavé? Říkal, my už jsme to i kritizovali u těch našich nadřízených a říkali, že s tím něco udělali a pravda je, že to zmizelo. Jo, půl roku na to zmizelo. Ale mně se to zdálo mnohem lepší, než se nějak jako rozčilovat. Prostě v klidu jsem mu řekl, že se mi to zdá divný a že jako člověku mi tam chybí taková ta nějaká lidská logika. A policajt normálně aktivoval svou lidskou složku. Věřím tomu, že kdybych na něj vyvinul nějaký tlak, takže by naopak použil tu saturnskou. Protože k tomu je cvičený. Takže je to pro vás trochu srozumitelný. Já s vámi prostě souhlasím, že jsi šlo o ty situace, kdy se zahrajete po svým a vidíte, že vás ten člověk manipuluje v podstatě velmi primitivním způsobem, protože to, co jste říkal v těch manuálech, oni to mají strašně primitivní, protože oni nejsou žádní moc plumení velcí. Pardon, jestli tady někdo takový je. Ale jde spíš o to, jestli v tu chvíli, když já se potřebuju, zase si vědom, že jsem nic neudělal, je to taková nějaká ta buzerace, jestli popisoval, jestli v tu chvíli i já, jak se vám zachoval, když vím, že je to naprosto hloupá manipulace, a jestli se v tu chvíli můžu zachovat, takže si tam můžu čtvrtku, desítku, mám si 38, že tam je těch možností. Tak jestli to naruší moji integritu, když vlastně využiju tu jeho slabou stránku, ale ne v tom, abych ho poškodil, ale jenom abych já sám sebe z toho vyvázal. Já bych primárně bych vyšel z toho, že jestliže v té situaci jsem, tak jí ministerstvo náhod nějakým způsobem zařídilo. To znamená, že se v ní, proto abych se něco naučil, ta situace nevznikla jen tak. To prostě tak není. Ona musí mít nějaký hlubší smysl
A jestliže tenhle hlubší smysl se tam budu hledat, tak ho dřív nebo později najdu. To znamená, že bych prostě připustil, že ta situace tady není jenom proto, že nějaký policajt dostal rozkaz, že musí ten den přinést domů 5 pokut, nebo co já vím, kolik pokut, ale to je jedna část, ale ta se mě netýká, ta se týká jeho. Ale mně se týká to, že se tam pohybuju, že jsem tam právě byl, že jsem zavibroval tak, že to prostě na mě padlo. Takže je to moje lekce a já se z ní musím něco naučit. Jestli se budu učit to, že z toho vyváznu, nebo že na jeho manipulaci odpovím nějakým jiným trikem, to je čistě už moje věc. Ale prostě nemyslím si, že se to může stát, že se může stát něco, co se jako nemělo stát. Takhle bych to vzal. S plnou pokorou k ministerstvu náhod. Ano? Já si se můžu zeptat, já třeba nerozumím tomu, proč teda to ministerstvo náhod, nebo já mám pocit, že ministerstvo náhod nám posílá v poslední době, jak jste to krásně charakterizoval, ty psychopaty, tak já je vidím opravdu v tom veřejné sféře, vidím je i teda v rodinách, jsem to zažila. Mám dojem, že jakoby se skoro legalizuje psychopatství. Proč, nebo jako, jestli mi dokážete vysvětlit, proč se to tak děje? Já mám pocit, že to třeba před 10-15 lety jakoby nebylo až taková skoro norma. Nebo že se to stává normou. Úplně z toho mám hrůzu. Tak. Tohle já vlastně si tuhle otázku se přiznám, že taky kladu. A mám na to, ona je jako více vrstevnatá a to, co mě vlastně asi nejvíc s tím směřuje, je to, že ten starý svět se vlastně hroutí. A jestliže ti, kteří mají nějaký rozhodovací pravomoce, by nebyli spíše psychopatického rázu, pak by to hroucení jako takový bylo spíše jako zdržováno jakýmisi ohledy. Jo, něčím takovým, co by to prostě brzdilo. Takže z mýho pohledu ministerstvo náhod otvírá cestu spíš těmhletěm silám, který prostě, jak se říká, tý básničko, písnička, ten dědeček, který vezme ty kladivo, dá do toho 4 rány a bude to hotovo. Už jako malí jsme byli učeni, že ten dědeček s tím problém nemá. Až tam ten jeden, myslím, že to nějak ztratil, ne? Tam to ztratil, tam ten to neumí, ale dědeček dá do toho 4 rány. Takže takhle to vnímám já, jako v tom, řekněme v tom jednou z nejvyšších možných stupňů nadhledu se mi to zdá v naprostém pořádku, protože jenom jako takový množství psychopatů, který se tam vlastně hrnou a taky tam přežijou. Nemyslete si, že je snadný tam, že pro lidskou bytost by bylo snadný tam jako přečkat, protože pokud máte nějaké cítění, nějakou empatii a dokonce třeba i zodpovědnost, protože abyste mohla převzít zodpovědnost za republiku, tak musíte, tak váš stupeň zodpovědnosti musí být, skoro bych řekl, v červených číslech. Ten musí být mínusový. Zodpovědný člověk přece nemůže řídit stát. Nebo dokonce si to nemůže myslet. Jo, zodpovědný člověk přece musí rovnou říct, no to přece nejde. To přece vůbec nejde. Jo, taky jako si všimněte, jo, že třeba to, co se teď děje, pokud jste to postřehli, ty komunální volby v jistém smyslu jsou možná ještě daleko možná jsou nejpodstatnější. Volíte lidi, který aspoň trochu znáte, že jo? Aspoň trochu máte představu, možná, že je můžete potkat hospodě, no, sámošce, a dokonce oni riskujou i to, že se jich můžete zeptat na něco. Jako, zkuste na obrazovku takhle mluvit. Jo? Tam si tam mere tu svoje, ale jako ten člověk, který ho potkáte, tak z toho se můžete i zeptat, takže on vlastně nakonec je v tom nejposlednějším kontaktu a můžu vám teda říct, že mě osobně jako člověka nesmírně potěšilo, že ta strana, která má tak sugestivní název, ano, to mě zajímavé, kdo to vymyslel,
že to pod Prahově teda je hodně jako silný. No ale v té Praze jsou fakt pátí. Mně se zdá, že to je velmi zajímavý signál, který říká, jako kdyby ti lidi říkali, nám je to vlastně jedno tam nahoře, ať si tam prostě rozkrádají, co dělat, co chtějí, si řídějí celou planetu, ať se dohadují na velmocenský úrovni, stejně svým způsobem od nich nemůžeme čekat nic dobrýho. A to není věc posledního roku, ani posledních deseti let, to je věc posledních 10 000 let, kdy to jenom narůstá. Jo? Kdy se vlastně izolují ty, co jsou na té špice té pyramidě, co tomu říká ta potravinový řetězec. Jo? Na vrchol potravinový řetězce a takhle si jde dole jsme my jako obyčejní čičmonové, který v podstatě se naučí nejvíc, protože musí jako fakt žít v tom prostoru toho lágru, jo, který je takhle určovaný. Takže svým způsobem se mi zdá, že tohle je naopak velmi dobrý signál, který jako kdyby říká, že lidi zajímá jejich život, ten reálný a skutečný, ne ty keci, který se reality vůbec netýkají. Já jsem slyšel, že ten minulý prezident prý někde musel čekat, že byly sundaný závody a oni tam museli čekat, až přijede vlak. A on prý opravdu řekl, ty železnice to asi zrušíme. No, jako, já nevím, jestli to vtip nebo ne, ale tohle nemůže vyvolit mysl, která je v kontaktu s realitou, že jo. Ale jenom tenhle ten totálně nezodpovědný vlastně přístup, který realita vůbec nezajímá. A tak, jak říkám, zdá se mi, že metafyzicky by to mohl být tenhle ten důvod. Prostě, aby to, co je třeba rozbít a zničit, aby se to rozbilo bez sentimentu, bezohledně, tak, jak to dokáže jenom psychopat. Člověk tohle to nebude umět. A druhá věc, a ta je už teda subtilnější, ale daleko zajímavější, a myslím, že jsem se tady dneska ji několikrát dotknul, člověk by měl pochopit včas, že jestli má před sebou lidskou bytost, a nebo teda toho démona. A pokud po démonovi chce empatii, soucítění a lidskost, tak bude vždycky frustrovaný. A maximálně se mu může stát, že sám bude démonizovaný. Protože ho to bude vtahovat do těch oblastí, které jsou přístupné svým způsobem jenom těm psychopatům. Jo, protože když to budeme definovat, tak psychopat je přece ten, kdo právě nerozvíjí lidskost. Čiže lidskost znamená nějaká sounáležitost. Jo, to znamená, myslím na toho druhého, taky na něj, jak se asi cítí, nebo jo, jako v jaký je asi situaci. Ne, vím, že to, o tom nic nevím, ale přece jen to připouštím. Zatímco ten psychopat to ví. Buď ho to vůbec nezajímá, anebo to ví, jak to máte. To on ví, to jsou svině, všechno svině. Hajzlové a zloději. A když my nebudeme bombardovat je, tak oni by taky mohli bombardovat nás. A to teda pozor, to první. A o nějakým vlastním terorismu se přece bavit nebudeme. Že terorismus je dáme to. A dokonce jako nejlepší jsou z nich ty, kteří ty lži věřejí už, když ji říkají. Ty došli nejdál. Já nenapadne, jako, jasně, že on to vymyslí jako lež a jako strategie, ale už když to říká, tak tomu věří, to on jako už je o tom přesvědčený. A kdybyste snad toho kritizovali, tak se ho dotknete, že? Protože to, jak se můžete myslet, že já bych to nemyslel vážně tady to. Jo. Je to tak. No takže, myslím si, že to je velká lekce pro nás a třetí úroveň, která se týhle týká, je ta, že nás to vede, nebo pokud bychom se teda považovali za lidské bytosti, protože ještě vám musím říct, že mě vždycky nejvíc zajímají ty lidi, který, že s pár psychopatama už jsem se v životě setkal, velmi osobně. A ten člověk vám nikdy o sobě neřekne, že je psychopat. Nikdy. Pokud člověk tuto pochybnost sám o sobě chová, jestli náhodou není trochu psychopatický, pak je to nejlepší ochrana, kterou před touto nemocí má. Děkuju. Jestli někdo v tomto ohledu nemá žádnou pochybnost, pak bychom před ním se měli upozornit. Takže
tam bych řekl, že to je, jako, je to vždycky zajímavý typ zrcadla, jo. To je, jak říkám, do jaký míry to vnímám jako svoji věc, do té míry to moje věc taky je. A já třeba jsem se tím trápil relativně dlouho a můžu vám říct, že od té doby, co jsem dospěl k tomu, že momentálně je to tak, že tyto lidé nevědí, co dělají, tak já nevím, proč bych se tím měl zabýval. Já mám hodně práce se sebou, abych zjistil, jestli vůbec já vím, co dělám. A pak s pár lidmi, kteří občas chodí a kladou mi podobnou otázku. Ne, někdy se mě ptají, jestli já vím, co dělám, ale někdy si tu otázku berou sobě. Jestli jako vědí, co dělají. A tito lidé jsou pro mě daleko zajímavější partneři. Že tam cítím, že to má nějaký smysl, jo? Že tam nějaký potenciál. Ale jestli to někdo rovnou ví, jak to je, no tak to není jako, říkám, není to partner k dialogu. Ano. Já se chci zeptat, vy jste zmínil několikrát ty přednášce, že k těm manipulacím sklouzáváme instinktivně. Když jsem si to snažil přeložit nějak do svého života, tak mám pocit, že k manipulacím se nesklouzává instinktivně, ale spíš zvykově, protože nemám fyzickou schránku, abych přebral strategii přežití mého otce v rodině. Já jsem přebral strategii přežití mé matky, která to brala přes manipulace. A co mě se spíš stalo, že já jsem si toho nevšiml. Já jsem si myslel, že takhle je to normální, až to právě jako poslední době klíču, že to je manipulace, že to není jako rovnej přístup, tak jestli je to opravdu tak instinktivní. Pak mám ještě jednu poznámku k tomu psychopatu, který je i tady komunikovaný. Jestli ten psychopat je psychopatem opravdu za všech okolností, a kam ti směřuji, že zase vezmu ten rodinný model, tak pominu to, že nemám vzdělání na to, abych mohl mýho otce klasifikovat jako psychopat, ale dejme tomu, že se projevoval nějak v konstelaci s mojí mámou. Až potom jsem procházel rodinnýma konstelacema, postavili jsme tam jeho tatínka, maminku, tak najednou z toho psychopata se stál malý chlapeček. A když se potom setkal s mým otcem, v tom 20-letý otce, kde už žije s jinou ženou, tak z toho silného psychopata, který vládnul železnou pěstí policisty doma, tak on regredoval do malého chlapečka a jeho žena si s ním, no ani takhle netočí, to by bylo jako příliš vznešený a chronický. Tak jestli je to opravdu instinkt, se kterým saháme k těm manipulacím, anebo jestli je to naučený zvyk pro mlečka, a jestli psychopat je opravdu psychopat, anebo jestli to daný to konstelací, že já vybruju slabost, vybruju oběť, ale ten člověk, když má nějakou dispozici, tak se posune dalej. Já si myslím, že zkušenost říká celkem jednoduše, že pokud se mi nepodaří získat dominanci, pak okamžitě sahám k submisivitě. Ten, kdo to má jenom takhle, tak buď bude vládnout, nebo mu bude vládnout. On vlastně vynechává tu základní rovinu, a to je ta partnerská. Jo, proto to takhle je. Jo. Ten důvod je jednoduchý a není to, váš otec není jediný, který do této pasti spadl. Prostě pokud tě neovládnou, znamená to, že ty jsi ovládl mě. To je velmi jednoduchý. Jo. Tam zase jenom chybí to srdce. Ale jinak to, že to je instinkt, říkám přesně z těch důvodů, že člověk těmhletěm způsobům sahá bez reflexe a bez úvahy. Ať už protože nic jiného nezná, prostě protože když žijete v nějaké rodině, tak vy přece nevíte, že u sousedů to takhle nedělají. Přece automaticky předpokládáte, že takhle to mají všichni. To je vlastně to, co nás teprve socializuje. Když třeba ve škole, alebo později zjišťujeme, že tady tento má jinak. S údivem. S naprostým údivem. My jsme měli ve třídě takového kluka, ten vlastně nenosil svačinu, vždycky, když jsem mroval svačinu, my jsme mu říkali, tak proč ti máme nedá svačinu, šetří na trvanta. Potom jednou přišel na mě svačinu, tak říkali, už máš svačinu, mám, už jsme koupili trvanta. A za týden přišel do sebe svačiny, šetříme na ledničku. Ale to je, teprve člověk zjišťuje, že někdo jiný to má jinak, že v té rodině žijou jinak, že mají třeba jiný, a to zachytává jenom odlesky samozřejmě, že jo. Ale to je už ten moment, kdy můžete začít poprvé trochu zpochybňovat ten svět, ve kterém jste vyrost. Protože do té doby ho berete jako míru všech věcí. A myslím si, že tam někde se jako rozdělují ty cesty.
No, ten, kdo směřuje k lidskosti a k lidství, tak se bude zajímat o ty světy těch druhých a bude se snažit vytvořit si nějaký reálnější obraz o světě. Zatímco ten druhý bude zřejmě ten svůj svět a to svoje přesvědčení a ten svůj instinkt v tomhle smyslu a naučený strach prostě aplikovat. A v té míře, ve které je průrazný nebo já nevím jaký, tak se mu to bude dařit. A nakonec bude mezi těma, ke kterým ho to přivede, že jo, logicky. Tady ještě, vy jste se chtěla něco ptát? Já jsem se chtěla zeptat, co dělat v případě, že psychopat je vlastní matka, nebo respektive je v pozici oběti 20 let a neustále nejenom mě, ale široké okolí v rodině prostě kritizuje a trvá to opravdu mnoho let. Vyzkoušeli jsme mnoho už technik od vůbec nestýkání, od vysvětlení, opití se na dlahví vína, vyříkání si všech věcí a nic z toho nepomohlo. Takže předpokládám, že ona si pomoc nechce. Ale jak třeba já, kterou to trápí, nebo samozřejmě tam to někde je schovaný, tak jak s tím mám pracovat, aby teda mě a moje děti to vlastně nenesly dál, že? Moje dcery třeba. Tohle je taková otázka, která není úplně jednoduchá v tomhletom směru, ale myslím si, že primárně je dobrý položit si otázku, proč jste si vy tuto matku vybrala. Co jste se přišla naučit od téhle matky? A můžu vám říct, že někdy hodně pomůže dobrá analýza horoskopu. Hodně dobrá. Jo, protože ono objektivně, vaše matka může být psychopat. Ale vy můžete prožívat celou škálu vztahu vůči od bezmoci, vzteku a nenávisti až po jakýsi porozumění tomu, že tento člověk prostě nenašel lepší způsob, jak se přizpůsobit realitě. Kde bych klidně už mluvil o nějakém smíření. O smíření s tím daným stavem a tudíž vlastně uvolnění té vazby matka-dcera, ale nastoupení vztahu partner, jo, partnerský. A já můžu zaujímat partnerský vztah, i když ten druhý ho nezaujímá. To je moje věc. To nemusí být vůbec podmíněno tím, co ten druhý chápe, nechápe, jak na to reaguje. Já nemusím vůbec opouštět partnerský přístup. A možná, že to jste se přišlo naučit, já nevím. Ale primárně je opravdu dobrý položit si tuto otázku. Protože z nějakého důvodu jste do téhle konstelace vstoupila, to je jako podobný, řeknu to tady hrozně, no. Když člověk přijde do školy, kde se učí angličtina, a nakonec by mu se tam vadilo, že se tam učí ta angličtina. No. Řekla by, to je, si představte, učitel, jak nás tam učí angličtinu. No, je to podobné. Jako nemyslete si, že to dítě neví, kam se rodí. Ví to velmi dobře. Velmi dobře. A často vám můžu jenom říct ze zkušenosti, že ty nejoptimističtější duše si vybírají ty nejdrsnější konstelace. A často s takovým jako přesvědčením to přeladíme. To přeladíme. A pak jenom kouká. Sakryš, ještě to není přeladěný. No, možná, že to je vlastně jedna z těch nejpodstatnějších lekcí, vlastně přerůst teda ten typ pošetilosti. Jo? A jenom si udržet svoji vlastní vibraci uprostřed tady toho. To tomu já říkám, že to je to partnerství. Tak ještě někdo, ještě jsem měl dojem, že vzadu někdo, tam, ale se mi asi jim zdálo. Já se zeptám. Ano. Co to je ta skutečnost? Vy jste na začátku mluvil o skutečnosti a když teda se na všechno naladím, Česko, pochopit, blablabla, pochopím to matku. Já si to pata svýho a tak. Skutečnost. Když vám řeknu krásnou historku, když profesora Patočku zatkli a vyslýchali, tak tam byl ten policajt a na něco se optal, Patočka mu něco odpověděl a ten policajt řekl, to, co říkáte, neodpovídá skutečnosti. A Patočka mu řekl,
Na toto pole bych se s vámi raději nepouštěl. Pak je ještě v tomhle směru velice krásný román Eliadeho, který jsem nečetl, ale vyprávěl mi o něm Jarda. Já už ho nechci číst, protože se bojím, že nebude tak dobrý, jako mi o něm ale je to právě podobná situace, kdy nějaký dva v Rumunsku zatknou nějakého profesora a dva tajný ho vyslýchají a furt se ho něco vyptává, jestli mluví s těmi lidmi, jestli jako tohleto a dáhleto. A on začne odpovídat tím, že říká, no, lidská bytost na této planetě je pozorovatelná už ohledně stop, zhruba 2 miliony let. A ty policajti říkají, na tohle my se vás vůbec neptáme. A on říká, ano, já vidím, že vy nevíte vlastně pořádně, na co se ptáte. Vy vlastně nechápete tu souvislost. A abych si byl jist, že rozumíte své vlastní otázce, tak vám musím ještě říct. Takhle prostá kniha, prostě zoufalí policajti říkají, ale my chceme jenom vědět, jestli tady ten člověk u vás byl na návštěvě. Aha, takže už tady máme kategorii člověk. Takže ještě, tak musíme ještě dál. Jo? Je to asi úžasný. A já třeba pojem skutečnost osobně ho vnímám, ale líbí se mi velmi čeština v tomto směru, protože to, je to jako něco, co je skuté. Víte, jakoby, ano, přesně, že jsou to, jakoby, že zdá se, že jsou to jakýsi části, který stvořitelská energie, nebo nevím, jak, kam bychom tohle delegovali, tu kompetentnost, vlastně kuje dohromady a je to skuté, proto je to skutečnost, drží to pohromadě. Jo, zcela nezávisle na lidské vůli, zcela nezávisle na lidském poznání, je to to, co říkají indiáni, když chcete rozlišit vlastně to, co je skutečné, od toho, co je neskutečné, nevěřte ničemu. A neskutečné se rozplyne jako mlha. Skutečné zůstane. Takhle to vnímám já. Jung třeba mluví taky o slově Wirklichkeit, který se tomu dost podobá. A právě říká zase, že ta němčina je trochu jiná než čeština, tak on říká, že to je odvozený od slova Wirkt, tedy působí. Jo, pro něj to je tak, že skutečnost je to, co působí. Jo, co je, proto poznám, že je to skutečné, protože to má účinek, opravdu to působí. Jo, a mně se na to líbí, že k tomu ještě bych přidal to, co tam dodává ta čeština, že nejenom, že to působí, ale působí to jakýmsi harmonizujícím, jo, tím skutečným spojovacím jakýmsi proudem, elementem. Takhle to vnímám já. Tak přátelé, já myslím, že skutečnost nazrála k tomu, že asi bychom to dneska uzavřeli. Pokud někdo nemá něco ještě takového naléhavého a předtím, že třeba tomu dáme ještě 4 vteřiny. Tak, a ani mě nenapadl žádný dobrý vtip, tak se nebudeme loučit anekdotou. Já bych vám chtěl poděkovat za vaši přítomnost, která byla dneska fakt úžasná. A přeju vám, ať aspoň bokůček dál se dostanete a dostaneme právě v tom setkávání. A nechtě toto setkávání maximálně vědomé, protože takové setkávání má smysl. Mějte se krásně.